dopoledne. Já jsem ráda, že vás můžu přivítat na dnešní konferenci, která se jmenuje Kreativní demokratická škola Pěstuj prostor a je závěrečnou akcí stejnojmenného programu. Ten program pořádá Centrum pro komunitní práci Západní Čechy a společnost Plzeň 2015. Moje jméno je Olena Dankovičová, pracuji v Centru pro komunitní práci a budu něčím jako moderátorkou dnešního dne. Hned na úvod bych mezi námi ráda přivítala pana primátora Martina Baxu a předám mu slovo, protože by vás také rád pozdravil, jestli můžu. Dobré dopoledne, dámy a pánové a zejména milé kolegyně a milí kolegové. Já jsem přišel se podívat alespoň na úvod této konference, tohoto programu, který je v rámci celého toho bloku, který se jmenuje Pěstuj prostor, protože je mi to téma nejen blízké kvůli Evropskému hlavnímu městu kultury, ale zejména protože je to projekt, který zapojuje aktivně školy. Předpokládám, že vy máte mnohem větší zkušenost než já se svými maličkými 4 hodinami výuky týdně, že v posledních letech a v poslední dlouhé době obecně zaujmout děti není úplně jednoduché a že v konkurenci mnoha dalších zájmů a sociální sítí a tak dále škola někdy prohrává. Na druhé straně samozřejmě na to nějak nemůžeme rezignovat na naše úsilí děti vzdělávat a především, a to já považuji za speciálně důležité, stále dětem víc a víc jaksi vysvětlovat a vtahovat je do tématu věcí veřejných, nikoli v tom smyslu politické strany, ale v tom smyslu nejobecnějším, vlastně už římském, protože prostě potřebujeme, aby ty dnes děti a mladí lidé vyrůstali v zodpovědné občany, kteří se budou moci v tom veřejném světě orientovat a kteří hlavně budou mít ze školy takovou výbavu, aby nepropadávali různým, řekněme, extremistickým vlivům a lákadlům a zjednodušením pohledů na svět. A jedním ze způsobů je právě tento projekt, který vlastně umožňuje takovou hravou formou, velmi sofistikovaně připravenou, pronikat do toho, jak funguje město, jaké jsou procesy ve městě, jak se město řídí zde v tomto případě ve vztahu k architektuře. Nechci už déle zdržovat dnešní konferenci, dovolte mi jen, abych poděkoval celému týmu vedenému paní doktorkou Brabcovou, sekci participace Evropské hlavní město kultury za to, že tuto výbornou akci ve spolupráci s Centrem pro komunitní práci připravilo a věřím, že celý dnešní den a celá dnešní konference bude velmi inspirativní a zajímavá. Děkuji za pozornost. Děkuji panu primátorovi za uvedení dnešní akce. O čem vlastně konference bude? Jak už je patrné z názvu, tak se bude jednak o prostředí školy, jednak o nějaké alternativní metody, takové, které jsou tvořivé a demokratické, a jednak půjde o pěstování nebo velebení nějakého prostoru. Veřejný prostor má určitá specifika a je zajímavý tím, že na první pohled nepatří nikomu, ale zároveň patří nám všem. Kvůli tomuhle rozporu je pro mnoho lidí asi obtížné si k veřejnému prostoru najít svůj vztah, cítit za něj odpovědnost a dokonce se snažit pozitivně usilovat o jeho změny. Když si ale uvědomíme, kde všude se setkáváme s veřejným prostorem, což je vlastně na každém našem kroku, a jak moc nás ovlivňuje tím, jak na nás působí a k čemu nás vybízí, tak bychom si měli uvědomit také to, že i my můžeme působit na něj a můžeme ho ovlivňovat. A právě o to usiloval program Kreativní demokratická škola Pěstuj prostor, ve kterém vznikly tady ty krásné produkty, které už vidíte před vámi a spoustu dalších ještě uvidíte v odpolední části, kdy mezi nás zavítají žáci ze 6 škol z Plzně, nejenom základních, ale i ze středních a z gymnázií a představí svoje projekty. O co v programu šlo? Žáci měli za úkol najít jeden problém ve veřejném prostoru města Plzně a navrhnout jeho řešení. A to takové, aby bylo tvořivé, aby bylo realizovatelné, aby se sami žáci zapojili do řešení a aby vyřešení toho problému bylo prospěšné nejen pro ně, ale i pro ostatní občany města Plzně. To bude ale až odpoledne a co nás čeká teď. Vy jste si určitě všimli, že tady
nalevo ode mě sedí naši hosté, já vám je za chvilku představím. Každý z nich má připravený svůj příspěvek podle toho, čím se ve své praxi zabývají, čemu rozumí, v čem jsou odborníci. My jsme se snažili připravit strukturu příspěvků tak, aby byly různorodé, ale zároveň, aby se týkaly dvou hlavních témat konference, takže vzdělávání nebo veřejného prostoru, anebo obou najednou, pokud někdo z nich pracuje tak, že tato témata propojuje. Po příspěvcích, které budou čtyři, bude následovat ještě panelová diskuze s přednášejícími. Takže když vás během příspěvků cokoliv napadne, nějaký impuls, myšlenka, otázka, tak si to zapamatujte nebo poznamenejte, protože potom v druhé části dopoledne bude dán prostor i vám, abyste se mohli na cokoliv zeptat anebo cokoliv zmínit, co vás při tom napadlo. Dopolední program trvá až do 12 hodin, kdy se přesuneme o patro níž do foaje, kde pro nás bude připraven raut. A pak se sejdeme zase tady v sále ve 13 hodin. To už tady bude asi plný sál, díky žákům, kteří teď mají dopolední program vedle v Avalonu. Asi by je odborný program tolik nezajímal, takže teď se nacvičují s lektory a připravují se na odpolední prezentace. Přemýšlím... Ano, když vás cokoliv dneska zaujme, co tady uslyšíte, uvidíte a řeknete si, že byste se rádi zapojili do programu Kreativní demokratická škola, tak je to možné. My budeme vyhlašovat další ročník této soutěže, to jsem ještě neřekla, je to soutěž meziškolní, a to hned na podzim tohoto roku, 2013. Ve vašich deskách jste dostali anotaci programu, můžete se tam o něm dočíst víc, a dole je uveden, doufám, i kontakt na Jitku Švagrovou, na kterou se můžete obrátit, když budete mít nějakou otázku, anebo pokud si ji budete chtít rovnou předběžně přihlásit do dalšího ročníku programu. Klidně se můžete začít hlásit hned dneska, i když budeme vyhlašovat až v září. V tuhle chvíli bych předala slovo ještě před přednášejícími paní doktorce Alexandře Brabcové, která je manažerkou participace ve společnosti Plzeň 2015 a ráda by vám řekla, proč se společnost zapojila do tohoto programu, protože je vlastně partnerem v celém programu Kreativní demokratická škola Pěstuj prostor. Děkuji, dobré dopoledne. Já jsem moc ráda, že jste se zúčastnili v takovém velkém počtu. Učitelé jsou pro nás velmi důležití a zapojení školy je pro nás taky velmi důležité a hledáme způsob, jak to udělat, protože školy je mnoho a společnost hledá způsoby, jak co nejlépe využít prostředky, které má k dispozici, které samozřejmě na takové projekty úplně plošného zapojení nedostačují. My v této chvíli hledáme způsoby, jak bychom navázali na nejlepší plzeňské projekty, které tady již jsou, jako například byla právě Kreativní demokratická škola a propojili jsme je s určitými činnostmi společnosti, které je mohou lépe provázat. Budeme moc rádi, když s námi budete na tom spolupracovat a budete přicházet třeba se svými vlastními návrhy, a abychom viděli, kde jsou nějaké možnosti, kudy se chcete do toho projektu zapojit. Já se stále setkávám se stejnými školami, které se nám objevují jako 21. základní škola Gymnázium Františka Křížka. Je tady řada lidí, kteří jsou velmi zkušení a mají své vlastní nápady. My vás oslovíme v nejbližší době do těch prázdnin a budeme hledat způsob, jak umožnit větší vstup škol do projektu Evropského hlavního města kultury Plzeň 2015 a hlavně i nějakým viditelným způsobem do toho programu, který bude v roce 2015 probíhat. Proč Kreativní demokratická škola Pěstuj prostor? My jsme navázali jako na velmi dobrou praxi, o které tady bude řečeno mnohem více, té Kreativní demokratické školy jako jednoho z plzeňských projektů. V pilotním projektu Veřejný prostor a společenství jsme se zaměřili zejména na problematiku veřejného prostoru, protože nevím, zda víte, že Česká republika má jednu docela velikánskou díru a to je právě problematika veřejného prostoru. Není
zmíněna v platné legislativě České republiky. Já jsem kdysi pracovala v nadaci Open Society Fund a zadali jsme tohleto parlamentnímu a ústavnímu výboru, kteří nám v tom vyšli vstříc, protože oni mají vyhledávací tezaury na to, aby se podívali do platných zákonů. V platných zákonech České republiky se slovo veřejný prostor objevuje pouze v jednom stavebním zákoně. Není definováno, není mu věnována adekvátní prostor a jak už správně říkala Olga Dankovičová, je to něco, co se týká naprosto nás všech. My si myslíme, že výchova k vnímání veřejného prostoru, k jeho formování, k péči o něj by měla vlastně začínat od dětství a procházet celým životem v tom, jak můžeme lidi smysluplně do tohoto problému zapojovat a dávat jim příležitosti, aby do toho vstupovali se svými podněty a nápady. Z toho důvodu můžete prostě najít ty věci na našich webových stránkách, kde postupně budeme o všech našich projektech informovat. Na závěr bych řekla, že spolupráce s Centrem pro komunitní práci v rámci tohoto projektu, ve kterém se sešel podnět od koordinátora celého programu Veřejný prostor a společenství architekta Marka Siváka se přítomným CPKP, který je nositelem té metodiky, ukazuje možnost spolupráce, která by se nám za společnost ohromně líbila, byla nesmírně hezká a doufám, že si užijete i ty výstupy a že ten program bude směrem do toho roku 2015 stále více a více růst. Děkuju. Já moc děkuju Alexandře Brabcové, už za CPKP, jak tomu asi nemusím nic moc dodávat. Pro nás byla spolupráce také velmi příjemná a přínosná a jsem ráda, že máme takovéhle výsledky, které vy uvidíte hlavně dnes odpoledne. Pořád to budu opakovat, protože chci, abyste všichni přišli i na ty žákovské prezentace po rautu, aby vás raut neuhýčkal a neodebrali jste se domů, protože žákovské prezentace budou opravdu stát za to. Nyní nezbývá, než představit naše přednášející. Začnu takhle po mé levici, po vaší vlastně také. Sedí Ida Kajzerová, což je socioložka a pedagožka, spolupracovnice společnosti Plzeň 2015 i Centra pro komunitní práci. A řekne vám, ano, ozývá se syn, a řekne vám něco o pilotním ročníku kreativní demokratické školy a o tom, jak projektové vyučování může ovlivnit chod školy. A vedle Idy sedí Jan Froněk, což je metodik, lektor a coach Centra pro demokratické učení z Prahy. A zabývá se žákovskými parlamenty a řekne vám něco o tom, jak z žákovského parlamentu vytvořit aktivní a spolupracující tým. Jako třetí sedí Aleš Hamhalter, architekt, který se dlouhodobě zabývá propojením školství a témat jako je urbanistika, architektura a veřejný prostor. Doufám, že to říkám správně. A víc nám k tomu řekne pan Aleš Hamhalter. A úplně vpravo sedí paní Sylvie Píchová ze společnosti Edwin, kterou předpokládám většina z vás zná. Společnost Edwin na začátku tohoto roku rozjela velkou kampaň, která se jmenuje Česko mluví o vzdělávání. Paní Sylvie Píchová nám řekne něco o téhle kampani, o projektech, které v Edwinu pořádají a o tom, jaký má kampaň vliv vlastně, nebo jak se do ní můžete vy sami zapojit. Tak, jako první předávám slovo Idě Kajzerové, mikrofon máte na stole. Děkuju. Dobrý den, tak já jsem tady v pozici dědice toho projektu KDŠ. Měla bych vám povědět o tom, co na něm bylo pozoruhodného. Olina ten můj příspěvek napsala východiska a přesah. Tak já jsem se držela této struktury. Ta úvodní fotografie pochází ze závěrečné konference, kterou jsme považovali za takovou první sklizeň toho našeho rok a půl dlouhého úsilí, kdy jsme se pokoušeli v 5 školách implantovat naše myšlenky, které jsme zdědili po autorech projektu. Sami jsme nebyli autorkama s Olinou a vlastně jsme se tím prokousávali poměrně podobným způsobem jako ty učitelé. Ta konference se konala v listopadu 2011. Podařilo se nám na ní dostat bývalého ministra školství, poměrně slušnou částí učitelské veřejnosti a
přijela taky hodně dětí z těch zapojených škol. Považovali jsme ji za celkem slušnou sklizeň a pozoruhodné na té konferenci bylo, že jsme si měli co říct. Ti lidé, kteří prošli tím projektem, i ti, kteří tam přišli až na tu konferenci, ukázalo se, že vlastně ten projekt načal takovým záživným, plodným způsobem řadu problémů, o kterých ve školách je potřeba mluvit. Tak. Olina ten projekt představila, já jsem si to přece jenom pokusila sumarizovat na tenhle ten slide, a takže jenom několik volných slov a vy si můžete mezi tím číst, co tam je napsáno. Probíhal v roce 2011, nebyl v Plzni, ale v regionálních školách a v té výuce byl umístěn v předmětu, který se jmenuje Výchova demokratického občana. To je průřezový téma, takže ty školy měly různý technický způsob, jak se do toho zapojit. Realizovali to v těch svých odborných hodinách, ty učitelé, nebo v občanské nauce, anebo v třídnických hodinách. To bylo na každé škole trošku jinak technicky udělané, ale tím, že to bylo průřezový téma, tak poměrně měli široký prostor k tomu, v jakých hodinách se tomu projektu věnovat. Tak kromě Centra pro komunitní práci jsme spolupracovali s Gemini. Gemini je pražská organizace zaměřená na pozvedání demokratických dovedností. Já bych vždycky tak nad tím bádám, co vlastně Gemini přesně dělá, tak bych dneska řekla tohle. Tak Honza to potom popíše podrobnějc. Gemini měli na rozdíl od nás velkou zkušenost práci s dětma a s tím školním prostředím. My jsme do toho vnášeli jinou znalost, o které budu mluvit později, kterou nazývám pro tuto potřebu komunitním plánováním. CPKP se zabývá dlouhodobě komunitním plánováním a vlastně my jsme se snažili ty prvky toho komunitního plánování v té škole nějakým způsobem upíchnout a učinit je součástí těch praktik. Tak. Vítězná třída jela teda do Senátu, tam strávila hodinu se senátorkou ze svého volebního okrsku. A tohle to je takový panel, vzniklo jich 5. Z každé té školy ten vítězný školní projekt byl zobrazen na panelu, který má asi 1,5 x 1 metr. A je na něm představen ten projekt prostě za použití artefaktů z té dětské výroby ruční, tak to pak profesionální grafička zpracovala. No, tak a projekt Bušek z Velhartic byl projekt, ve kterém děti navrhli poměrně precizně, jak dát do pořádku zanedbané veřejné koupaliště. A vlastně zcela oproti našim záměrům, nebo neočekávali jsme to v našich záměrech, vlastně ten veřejný prostor a zanedbané části veřejného prostoru se ukázaly jako takový nejnosnější v těch dětských projektech. Ty Velhartice měly obrovskou výhodu oproti těm dalším školám, že byli v malé obci, byli malou školou a byli v opravdu velmi těsné vazbě s tím obecním úřadem. Ta těsná vazba měla někdy podobu zápasu, někdy podobu takový jako plodný součinnosti, ale nicméně oni prostě vlastně tu obec tam měli pořád na talíři a ta obec měla na talíři pořád tu školu. A ty děti vlastně vedly takovou věc, kterou ti dospělí považují za samozřejmou, že dneska se na koupaliště nikdo nekoupe, protože má svůj bazén, tak není potřeba se o něj starat a jakýmkoliv způsobem do něj investovat. A oni vlastně vymysleli jako velice jednoduchý postup, jak to koupaliště přivést zase do nějakého slušného stavu a dali na jeho zájem o ten prostor. Najednou ty děti začaly mluvit o tom, že to koupaliště zajímá, že jim připadá důležitý, aby bylo v dobrém stavu. Což potom zaujalo i naší komisi, prostě to koupaliště bylo velmi nosné, to bylo vděčné. Takže oni vyhráli a zatohli do Prahy. Tak my jsme měli nějakou povinnost praktickou vůči poskytovateli peněz takže jsme měli za úkol zapojit školy do spolupráce a vytvořit dětské projekty. Na to řada škol vlastně reagovala ze své strany tím, že se chtěli zapojit do jednak projektového vyučování a jednak do projektového čerpání peněz evropských strukturálních fondů, který to celý teda platili. Takže tam byla taková jedna část té motivace a druhá byla vyvinout metodiku použitelnou pro další školy. Takže jsme sepsali a grafička opět jako dotvořila takový dílo, manuál kreativní demokratické školy, tak aby jakýkoliv
učitel na druhém stupni to mohl používat a nějakým způsobem ty myšlenky použít pro svoji výuku. Dole jsou čísla, to si můžete přečíst sami. Tak. Já teda načtu to, co tady není vidět. Komunitní plánování je organizovaná forma péče o věci veřejné. Občanské sdružení Agora má na svých stránkách definici komunitního plánování, která je taková mýtická. A ta říká, že to je cesta z místa jménem současnost do místa jménem plánovaná budoucnost. A tato definice jaksi naznačuje, že my můžeme tu změnu žádoucí, kterou bychom rádi, tak ji můžeme nějakým způsobem připravovat a řídit. A že to je vlastně daleko bezpečnější způsob, jak se z té současnosti do té budoucnosti dostávat, než je ten neřízený přechod do budoucnosti, kdy prostě ty změny přicházejí, aniž bychom se mohli nějakým způsobem snažit je řídit nebo mít na ně nějaký vliv. Ty změny naopak nám řeknou, co budeme dělat my, a nikoliv my řekneme té změně, jak má vypadat. Takže komunitní plánování je taková demokratická procedura, ve které jde především o zapojení každého do rozhodování. Je to teda vlastně procedura přímé demokracie a jak tady mám v tom druhém bodu, ona tak nějakým zajímavým způsobem jako komunikuje s tou dynamikou a logikou zastupitelské demokracie. Ona ji respektuje, tu zastupitelskou demokracii, ale vlastně postupuje jiným způsobem, když se povede a umožňuje občanům nebo těm, kteří se zúčastňují toho rozhodování, se do toho procesu dostávat. No. Centrum pro komunitní práci má zkušenost, že aby se lidi mohli zapojit do komunitního plánování, tak je třeba, aby se trošku alespoň vyznali ve správních procedurách nebo aby jim to bylo nějakým způsobem sděleno, protože to rozhodování je samozřejmě omezeno řadou zákonných ustanovení, které pak jsou zakotveny v tom správním procesu a že je taky potřeba se umět dohodnout s ostatními, což jsou obě dvě dovednosti, kterým jako ten veřejný život náš moc neoplývá ani jednotlivci. No a komunitní plánování má teda jednoznačný vztah k tomu veřejnému prostoru, jak řekla Olina, je to prostor nikoho, nikdo na něj nemyslí a nikdo se o něj nestará. A vlastně komunitní plánování, tak jak je praktikovaný většinou na venkově, tam jsou jako lepší podmínky pro tu přímou demokracii, tak se především zaměřuje na projekty z veřejného prostoru, prostě jak zorganizovat nějaký veřejný prostor. My jsme měli v CPKP takovou debatu výzkumnou, která šla po kořenech toho komunitního plánování, po tom, jak se tomu procesu daří v Čechách. A jedna z těch účastnic tam vlastně velice trefně pojmenovala, že jasně, že si všichni přejeme, aby to bylo stavem naší mysli, to, že chceme každýho zapojit, aby se rozhodovalo pořád co nejvíc přímo demokraticky. A že ta dětská hřiště nevypadají jako příliš přesvědčivý výsledek toho, že to tak je. Ale že ta dětská hřiště potřeba považovat za začátek. Prostě lidi si musí zaříct, že něco lze, že se dá dosáhnout nějakého výsledku a že se s tím výsledkem dá pokračovat. A prostě na základě toho materializovaného výsledku můžou uvěřit té myšlence. No. Takže to je zhruba náš postoj k tomu. Fotografie pochází taky z toho dne, kdy byla konference a Marek Sivák byl přizván do projektu, aby uspořádal urbanistickou vycházku pro děti a myslím si, že to bylo moc povedený. Tak, když je po druhé, teď jsou ty přesahy, předtím byla ta východiska. Já si myslím, že v momentě, kdy otevřete jakoukoliv debatu o demokracii a snažíte se bavit o demokracii s dětma, takže jste na ostří nože. Protože vy nemůžete předávat jakýkoliv postoj dětem, pokud ho sami nezdílíte. A ve školství, ve strukturálních fondech je řada principů, o kterých si myslím teda, že jsou silně jako zatíženy demokratickýma deficitama. A my jsme samozřejmě v tom našem projektu se s tím setkávali a snažili jsme se i najít nějaký rozumný východisko, aby jsme tam nebyli
za takový svazáky jako současnosti. No. Takže si to přečtěte, co tam je napsáno, a já pokračuji dál. My jsme se setkali s tím, tímhletím způsobem jsem to nějak jako shrnula, že pokud v té škole působí řada prvků, které jsou nedemokratický, v oblastech, kde to teda demokraticky může fungovat a má fungovat, tak těžko ta škola bude dětem předávat demokratický postoje. Ten náš projekt, mimo jiný, vycházel z jisté mezinárodní studie, která zjistila takovou zajímavou disonanci, že čeští školáci ve vědomostech z předmětů občanské výchovy se týkající jsou nadprůměrní. Ovšem v postojích, který by signalizovali, že jsou ochotní ty vědomosti používat, tak jsou podprůměrní. Takže o tenhle ten zajímavý rozpor se potom opírala ta naše rétorika celého toho projektu a vlastně jsme řešili ten problém, jak ty postoje předat v té škole. Ta škola je veřejná, takže by měla být tím inkubátorem těch demokratických cností. Od rodiny to chtít asi nemůžeme. Myslím si, že ne v takové míře, prostě jako by to ten stát měl realizovat v tom veřejném školství. A pravděpodobně je to složitý. A jedním z těch momentů, z těch bariér, jsou postoje i učitelů, o kterých nelze říct, že by byly antidemokratický, to si myslím, že ne, ale jsou to postoje plachých demokratů, bych asi tak řekla. Ti učitelé se prostě nechtějí nechávat jako manipulovat do rolí právě těch jako povrchních zastánců těch napsaných principů, které ve svých životech moc dobře vědí, že nefungují, a navíc vědí, že mají malý vliv na to, aby fungovali. Takže oni, aby byli autentický v tom svým pedagogickém výkonu, tak vlastně potřebovali v té své plachosti trošku povzbudit a nějakým způsobem se dostat na rozumnou základnu toho, jak vlastně to předávat a zároveň si nezadat. No. To české školství není v nějakém mimořádném stavu, co se týče tohohle toho, to si myslím, že tak 200 let se táhnoucí jako linie, ale ten učitel by minimálně měl o tom meditovat, jako měl by si prostě o tom přemýšlet, co to vlastně pro něj přináší. No a my jsme s těma váhavejma učitelema, plachejma, pořád jako bojovali, pořád jsme se snažili, aby se stali víc jako takovou vůdčí silou toho, že když si něco tady rozhodneme, něco si tady dohodneme, tak si to změníme, bude to naše, budeme se zatím stát. A oni už dopředu předjímali a my taky, no jo, ono to pak nějak dopadne, Bůh ví, jak to bude, všichni budou akorát tak zklamaný a jenom tu myšlenku toho přímého účastnění se na těch procesech rozhodovacích zaženeme ještě víc, než je. Nicméně se odehrálo to, že jedna část toho projektu jménem Občanské dny, ta pak proběhla ve všech školách a ta spočívala v tom, že učitelé a děti pozvali veřejnost do školy a během tohoto dne jim představovali ty svoje naplánované změny, co si tak dohodli. A měli prezentace, měli scénky, bylo to prostě zaměřené na publikum, na setkání s někým, kdo o tom nic neví. A oni během, taky tam často přišli starostové nebo místostarostové, a oni během těch prezentací na řadě těch škol, v řadě těch případů, vlastně nacházeli takovou tu novou autentickou politickou řeč, že prostě vlastně mluvili řečí jako požadavků, zodpovědností a nedostatků prostě v tom výkonu. A to bylo teda velice pozoruhodné, protože ty učitelé byli úplně vlastně omámený tím, co ty děti jako vlastně jsou schopný vyslovit. Ty Velhartice, to byla fakt taková laboratoř, protože byly hrozně malý, tak tam ty učitelky vlastně jako se pásly na tom panu starostovi, který tam prostě seděl a musel si to všechno vyslechnout. A oni tam třeba ty děti promítali zanedbaná místa naší obce, tak tam byla třeba značka, která je opřená o zeď, protože nikdo ji nechce zapustit zpátky do té země. A ona, když byla ta značka prostě na tom dvoumetrovém plátnu, tak to bylo monumentální, velice působivý. Nebo
nějaký kout zarostlý kopřivama, tak to prostě opravdu pan starosta se ošíval a pak tam prostě svatosvatě slíbil především, že všechno obec napraví, že je na řadě, aby prostě ta obec se do toho pustila. To byl prostě pozoruhodný moment a jenom, že ty děti se nesnažili manipulovat. Oni opravdu jako představovali to, k čemu dospěli a měli pocit, že by se ta komunita k tomu měla nějak postavit. A během těch občanských dnů jsme získali pocit, že ten projekt jako opravdu se dostal do toho správného místa, protože vlastně v tomhletom momentu to přesvědčilo i ty pedagogy, že vlastně ta změna je možná, že prostě ty děti jsou nositelama energie, která je potřebná a že se tam stalo něco dobrýho. Tak. A tady ten slide jsem nazvala přesahy bonusy. To školství je jako mimořádně takový bouřlivý, kyprý prostředí pro změnu a samozřejmě, že se tam odehrávají věci, které se odehrávají potažmo v celé společnosti a my jsme se během toho rok a půl dlouhého dojíždění do těch škol mohli seznamovat jako s tím prostředím té školy a vyměňovat si prostě nejrůznější podměty týkající se právě těch obecně demokratických principů. A zažili jsme tam vlastně řadu takových prototypových problémů, který poukazují na to, vlastně s čím se ta česká škola v současnosti potýká ve věcech demokracie. A jak pak teda je sama schopná nebo neschopná předávat dětem tu myšlenku té demokratičnosti. Tohle jsou tři takový, mělo to formu určitou. Tam se prostě něco stalo, je o tom možný mluvit jako o události, ale jinak samozřejmě to bylo kontinuum nejrůznějších jako historek a postřehů, který jsme se dozvídali. My jsme to potom vyzužitkovali v debatě s těma učitelama o demokratické škole a je to součástí této naší vynikající příručky dobrý praxe. Takže to doporučuji, když tak ke čtení. Zkrátka a dobře, v Blovicích se uvažovalo o tom, že gymnázium bude sloučený s jedním z plzeňských gymnázium a nastala tam vlastně taková občanská odezva, byla tam sepsaná petice a město se přihlásilo k tomu gymnáziu a rozhodlo se, že zafinancuje ten zbývající podíl na financování té školy, který vznikl kvůli tomu, že nastoupilo méně dětí do těch nižších ročníků. Ve Staňkově probíhal bouřlivý proces po celou tu dobu s bývalou řídící. Taky to prostě byla vlastně neuvěřitelná škola toho, kdo má moc a jak s ní operuje v tom školství. Demokracie vždycky o té moci je. No a takový jako nejhýčkanější dítě byla teda věc, která se potom odehrála ve Velharticích, kdy koncem roku 2011 odtamtud vzešel takový dokument jménem Velhartická výzva bojující za záchranu regionálního školství, protože tehdejší ministr školství Dobeš navrhl takovou změnu jako financování, která by de facto vedla k likvidaci regionálních škol, malých škol, prostě v malých obcích, kde prostě 26 dětí do třídy nepřijde, protože tam nežijou. Takže to není o tom, že ta škola je neúspěšná v získávání žáků, ale v tom, že prostě jako populačně ten venkov vypadá tak, jak vypadá. No a ta Velhartická výzva měla odezvu, prostě podpořilo jí 25 tisíc občanů a 200 obcí se k ní přidalo a pikantní prostě tam bylo, že ta obec se spojila v tomhletom boji s tou školou a nastala tam taková definitivní aliance mezi těma dvěma subjektama. Podle nás teda jako žádoucí, prostě najednou ta schopnost se dohodnout a víc si vstříc tam byla velice intenzivní. Oni tam předtím odstřelili asi dva ředitele a bylo to opravdu jako velmi napjatý. Tak tohle to je ilustrační citát z diskuze čtenářů pod článkem, který pojednává o dopadech toho, na co ta Velhartická výzva upozorňovala. No, jenom závěrem. Ten projekt poměrně takovými jako praktickými návody, které jsme si neuměli představit, jak v té škole budou fungovat, ale něco se tam prostě chytlo, tak se snažil tu dětskou veřejnost, tu učitelskou veřejnost i tu rodičovskou veřejnost vtáhnout do toho, že za ten veřejný prostor, což můžou být budovy, ale je to taky svět našich ideí, jsme vlastně všichni spolu zodpovědní a pokud se o něj nebudeme starat, tak nám tam to bejlí vyroste.
a bude tam růst bez ohledu na to, jestli chceme nebo nechceme, takže bychom se každopádně měli o něj starat. Přestože ty podmínky nejsou ideální. Ale kdo nic neskusí, ten nic neskazí, nebo kdo nic neudělá, ten nic neskazí, a kdo nic neskusí, tak ničeho nedosáhne. Takže my jsme prostě zjistili, že ten stav toho školství je prostě nesmírně nejednoznačný, že to školství je politizovaný, prostě skutečně ty školy nemají dostatečnou autonomii na to, aby realizovali to, co potřebují, to, co si představují. Ten odborný proces je prostě velice, velice ohrožovaný tou politizací. Ta debata o tom je těžká, je těžký zvednout. A ty učitelky jsou prostě opravdu zvyklí žít takovým jako plachým ústraní, zodpovědné za to, aby odučili prostě penzum těch hodin chemie a matematiky a dál prostě nebyly zatahovány do těch nepříjemností, které se vším tím souvisejí. No, nicméně na druhou stranu vnímají tu svoji zodpovědnost za to, že pracují s takovým neobvyklým materiálem, kterým jsou děti. Že ty prostě jsou dost jedinečný a vlastně vám vrátí víc, než kolikrát jim dáváte. No, takže tímhletím já to ukončím a když tak v diskuzi můžu zodpovědět další detaily. Děkuju vám. Moc děkuji Idě Kajzerové za představení pilotního projektu Kreativní demokratická škola. Zapomněla jsem si vzít propisku, za chvíli si pro ní skočím, tak Honzo se nediv, až ti budu trochu štrachat za zády při tvém příspěvku. Napadlo mě přitom tohle. Ida mluvila o výstavě, která vznikla v rámci projektu, tu si můžete prohlédnout v chodbě, tam jsou všechny ty panely vystavené. Pak mluvila o publikaci, která vznikla, vznikl manuál a příručka dobré praxe. Ty jsou k nahlédnutí také na chodbě na stolku a jsou tam také CDčka, která si můžete volně rozebrat. Je tam na tom i ta příručka, i ten manuál k celému projektu. Jestli mě napadlo něco jiného ještě, tak jsem to zapomněla, takže teď předám slovo Honzovi Froňkovi. Prosím, aby si hlídal čas svého příspěvku, já si sem také vezmu hodinky. A Honza se vám už uvede a představí sám. Určitě, dobrý den, já zůstanu s dovolením sedět, protože je to nějak teď pro mě jednodušší. Chtěl bych na začátek poděkovat Idě za to, že zmiňovala spoustu, teda jsem si užil ten jazykový koncert a jedna z formulací, kterou jsem si poznamenal, je škola jako inkubátor demokratických ctností. A to je právě něco, co i my v tom Centru pro demokratické učení, což je, a teď to vysvětlím, vzdělávací sekce sdružení Gemini. Jo, takže to Gemini, které bylo tajemné předtím, tak je to vlastně organizace, která vznikala už v roce 77 jakožto oddílová organizace pro podporu výchovy mládeže, dětí a dospělých k nějakým hodnotám založených na antických ideálech. A rozhodli jsme se teda vytvořit Centrum pro demokratické učení na posílení toho, jak s tou demokracií nakládat ve školách. Nejenom v oddílech, ale ve školách. A proto teda teď tady i mám tu prezentaci na téma, jak udělat ze žákovského parlamentu nadšený tým, protože jak se to váže s těmi projekty KDŠ, tak vlastně velice často je to ten žákovský parlament nebo nějaká jiná akční skupinka žáků ve škole, která něco podniká. A je vlastně zajímavé se na ně podívat jako na nějaký tým, jako na nějakou skupinu, která má nějaký vývoj, kterou je dobré v tom vývoji nějak podpořit, aby fungovala efektivně, pokud možno rychleji, kvalitně, aby to děti bavilo a tak dále. Tak ta prezentace je taková hodně radikálně obrázková, takže moc se v ní nedočtete, jak tomu budu povídat. To je ještě teda výjimka tohleto. Ty tři body z mého pohledu úplně zásadní k tomu, aby vzniknul dobrý tým, tak je, aby měli dostatek společných zážitků, aby něco spolu zažili a například, co můžou zažít, to už bude na těch obrázcích. Zároveň, aby když se spolu setkávají, tak aby to mělo nějakou formu, to jejich setkání, tomu někdy říkáme zasedání, ale je to prostě setkání toho týmu. Aby to mělo nějaký styl, aby to bylo dobře strukturované, ale aby je to taky bavilo. Takže jak to udělat, aby je to bavilo? A za třetí je důležitý to, aby v té škole byli bráni vážně, aby ten parlament měl nějakou svou pozici, kde, jak třeba taky už bylo zmíněno, na nějakém zážitku toho, že se něco povedlo, ať už v rámci školního prostředí nebo například před školou, tak najednou celá škola, ředitel, vedení školy
věří tomu, že ten parlament může něco dokázat, má to jeho jméno, je silnější. Takže tyhle ty tři body, k těm se budeme vracet i v těch obrázcích. Tak, tady vidíte příklad toho, jak můžeme ty žákovské parlamenty popošťouchnout na začátku školního roku. My pořádáme v rámci toho Centra pro demokratické učení pro naše partnerské školy prožitkové kurzy, čtyřdenní, a tam se snažíme děti vrhat do situací, které po nich vyžadují něco, na co třeba nejsou zvyklé. Jsou to situace, kde tady vidíte, holčička sama to nepřejde, tady tu překážku. Je potřeba týmová spolupráce, děti se musí podržet, podporovat, chránit, aby nespadly. A to jsou vlastně věci, které my potom s nima v reflexi následně po té aktivitě probíráme. Co jste potřebovali, abyste byli úspěšní? A oni mluví o tom, že potřebovali podporu těch ostatních, že se museli prostě doslova podržet rukama. Takže to jsou takové ty obraty v reflexi. A jsem se zapomněl, že můžu myší. Tady je příklad zase jiného zážitku. A je to zážitek z aktivity, které říkáme orvávačka, protože děti se při běhání s různými těžkými, lehkými, podivnými předměty slušně zapotí. A zapotí se proto, aby naběhali pro svůj tým co nejvíce bodů. Jakmile skončí první kolo a děti už toho mají dost, tak vyhlásíme kolo druhé, o kterém nevěděli. A všechno je za dvojnásobek bodů. Nevěřili jste, kolik energie se v nich ještě probudí, aby pro ten svůj tým naběhali další body. Takže je to taková finta, lehce manipulativní, ale je to finta o tom, zase bavit se potom s nimi, jak to dokázali, že se překonali pro ten svůj tým. Je to něco, co můžou použít i v tom parlamentu? A často se ukazuje, že je, že to jsou nějaké skryté zdroje energie, které můžou využít i později. Vidíte různé programy koordinační, kde potřebují jeden druhého, aby úkol splnili. Tak ty nějaké dětské tváře, jenom abyste viděli, že tam byly děti spokojené. A tohle to už je jiný typ programu, taky čtyřdenní, ale je to putovní zážitkový kurz. Putovní proto, že děti si napakují baťušky a už třeba od druháků, měli jsme i druháky na putovním kurzu, až po ty deváťáky, vyráží ve skupinkách v věkově promíchaných a mají za úkol za ten den urazit vzdálenost od bodu A do bodu B, mají svoji mapu v uzolu a zbytek je na nich. Mají svoje jídlo, svoje vařiče. Jak se o sebe postarají, tak se postarají. Je to v podstatě velice podobné oddílové výchově mimoškolní, ale často na to ty děti z těch škol, které nejsou v oddílech, tak na to nejsou zvyklé. A co se ukazuje, že ta zodpovědnost za to, že já si uvařím, že my si jako skupina uvaříme, že ta zodpovědnost je pro ně něco novýho, že to je pro ně silný zážitek, že se o sebe postarali, že dokázali takovou maličkost jako si uvařit, že si dokázali zabalit baťoch, že ten jejich starší kamarád, který je v devátý třídě a unese toho třikrát víc než ten třeťák, takže opravdu nese třikrát víc, protože kdyby nenesl ten spacák, karimatku a pantofle tomu třeťákovi, tak celá skupina bude celý den někde pozadu. Tady vidíte další okamžik toho hledání cesty. A my jako lektoři jsme zůstávali v pozadí. To je taky vlastně důležitý pro to budování toho týmu. Nebýt jako ten koordinátor žákovského parlamentu tím, kdo to táhne. Táhnout by to měli děti. Koordinátor je tam ten, kdo je podpora v pozadí, kdo nechá ty děti zažít neúspěch. My jsme přicházeli potmě, hladoví, pozdě do tábořiště, ale byla to jejich zodpovědnost. Bylo to na nich. Něco se na tom naučili, druhý den už to bylo lepší. Bavilo je to? A zažili i něco extrémnějšího ještě, to byla taková plazivka v Hostýnských vrších. Je to 60-metrová průruva ve skále, která je úplně tmavá, děti měly čelovku a bylo tam předem natažený lano. A bylo to tak úzký, že i náš jeden ramenatý kolega měl co dělat, aby se tam dostal. Tak ti, kteří chtěli, zažili nějaký takový silný zážitek. Znova, je to něco, na to se odkazujeme v reflexi. Není to úplně jako soběstačná věc, jenom je to nechat prožít, ale znova, vztahujeme to v reflexi na to, jak jste to dokázali, co vám to dalo, překonali jste se, co to je překonání, jak to zažíváte ve škole, jak to souvisí s parlamentem.
Jak byste se mohli překonat v rámci žákovského parlamentu? Je to nějaký silný zážitek, který navíc ten tým sdílí. A jak vidíte, baví je to i za nepříznivých podmínek a ty nepříznivé podmínky zase můžeme vzít metaforicky, jako něco, co se děje buď tím, že prší a jdeme v mokru, anebo že třeba část učitelského sboru s námi úplně nesouhlasí s tím, co chceme udělat. Jsou to nějaké podmínky, s kterými si musí nějak poradit. Tak důležitý je čas na tu reflexi. Tady vidíte Petrojku, byly tam večerní programy, které byly vyloženě zaměřené na to ohlédnout se za tím dnem, podívat se, kdo mi třeba dneska nejvíce pomohl, komu jsem za něco vděčný, komu bych chtěl napsat nějaký vzkaz, nebo darovat bonbon za něco. Co jsem se dozvěděl o sobě? Zkrátka dá tam i takovýhle ten čas na to zamyšlení vážné, nejenom ty zábavné programy. Protože, tady vidíte, no to tam není taky úplně celý obrázek, já vám to přeložím, vidíte tady fáze vývoje skupiny, je to podle nějaké sociálně psychologické teorie od dvou pánů a je to tak, že když se vám vykrystalizuje nějaká skupina, když si třeba v těch volbách školních zvolíte zástupce do školního parlamentu, tak jsme na začátku. Ta skupina vznikla, je víceméně nadšená, nějak to funguje. Znáte potom ty fáze další, že to trošku je to omrzí, vzniknou tam první konflikty, neschody, ta energie nebo ta schopnost něco dělat jde dolů. A je dobré vědět, co potom pro to udělat, aby jsme se zase dostali na tu úroveň, kdy už jsou ty děti znovu schopné něco na dobré úrovni vykonávat. Že to je potom ta fáze stabilizace a toho výkonu. Dolů to potom jde zase ve fázi, kdy už nějaký projekt končí, třeba školní rok končí, tým se nám rozpadá a tak dále. Co se děje na těch prožitkových kurzech? Ať už je to prožitkový kurz, anebo když vy si uspořádáte pro vaše dětské parlamenty nějaké zážitkové odpoledne, třeba s přespáním ve škole, tak co se děje tady na těch aktivitách, je to, že my tenhle ten proces zrychlíme. Že se to zcukne, že se to urychlí. Že mnohem rychleji se dostaneme do té fáze toho výkonu. Neulpíváme tolik v tom formování, v té krizi. Máme možnost se prostě přesto překlenout mnohem rychleji. Protože ty zážitky jsou intenzivní. Co vidíte dál, že je důležité pro to, aby ten tým byl nadšený? Je tady to je oficiální zahájení školního roku s novým žákovským parlamentem a tady předseda Kuba, je to zrovna v základní škole Chrast u Chrudimi, tak Kuba zrovna si třese rukou s paní ředitelkou, která vyhlásila inauguraci slavnostní, pozvala rodiče, pozvala celou školu a pozvala taky vedení města, zastupitelstvo. Takže tady zrovna to nevidíte, ale zrovna tam, co stojí paní ředitelka, tak o metr za ní by stála paní starostka. Je tam, opravdu tam byla, jenom to se to teďka nevyšlo na fotku. Je to situace, kdy dodáváme váhu, dodáváme prestiž tomu, co to je být v žákovském parlamentu. Je to nějaká zodpovědnost, všichni to o mě vědí, všichni mě v tom podpoří. Já vím, že jsem si potřás rukou s paní starostkou a můžu za ní přijít, když budeme něco jako parlament potřebovat. Tady je další pomůcka tomu, jak tomu parlamentu pomoci na škole, a to je setkání s učitelským sborem. Vyplatilo se nám, na 30 základních školách jsme otestovali to, že když někdo nezávislý, v tom případě byli jsme to my, jako Centrum pro demokratické učení v naší zkušenosti, přijeli jsme na školu a uspořádali jsme setkání s učitelským sborem, celým učitelským sborem a s tím žákovským parlamentem. Znova je to bod k toho, že ti žáci se cítí přijímáni, najednou trošku povyrostou, prezentují před učiteli, zároveň učitelé mají možnost se zeptat na cokoliv, co se jim nezdá, co by třeba chtěli vylepšit, co je zajímá. Je to moderovaná diskuze, vidíte tam zelený klobouček, papírový formou 6 klobouků, taková kreativní metoda, takže je to i docela zábava. A hlavně učitelé i děti potom z toho mají pocit, že má to smysl. Máme tady prostě tým, který pro nás něco dělá. Tam v tom tmavém koutě dole vidíte pana ředitele Jaroslava Jiráska z Lázní Bělohrad. A on se přišel podívat na zasedání žákovského parlamentu, kde probírali svoje pravidla, ti parlamentáci. Měli tady jenom 6 nějakých základních pravidel, které jsou důležité, ale nejsou teď důležité pro nás, pro tuhletu představu. Co je zajímavé z mého pohledu, je to, že oni si říkají křečci. Že oni mají jméno,
mají nějaký identifikační prvek, něco, co je spojuje. Oni jsou prostě křečci, vědí to o sobě, všichni je znají jako křečky a tím pádem i ty mladší žáci se na to mnohem z nás nalákají, je to prostě nějaká zábava, je tam švanda, takže jméno nějaký doporučuju, máme ještě čápata, masařky a tak dál. Tady vidíte jenom příklad toho, jak ty parlamenty fungují a jak se třeba starají o to, aby vlastně mělo opravdu význam to, co dělají, že oni nejprve dělají průzkum na škole, co je potřeba. Češtináři si tam všimnou, že tam není úplně všechno v pořádku, ale vidíte, že to je právě práce žáků, že i ten průzkum školní je něco, co dělají žáci. Že to nedělá učitel, ale je to prostě na nich. Tohle je příklad strašně zajímavý, protože ty parlamentáci, tohle je základní škola Dobronín, v kraji Vysočina, kousek od Jihlavy. Vznikla tam situace v Dobronině, že už je to pár let, tak to můžu říct, před volbami do zastupitelstva tam vznikly nějaké konflikty mezi těmi kandidáty a najednou z ničeho nic do školy přijela televize Nova natáčet s panem ředitelem, jak to vidí s tím udáním o tom, že šikanují děti. Učitelé, že šikanují děti. Pan ředitel byl zaskočen, nic nevěděl, nicméně potom mu přišlo opravdu i oficiálně, že je to něco, co se na její škole musí řešit. Přijela Česká školní inspekce a když se dozvěděla, že mají na škole žákovský parlament, tak si je svolali a bez přítomnosti žáků mluvili, teda bez přítomnosti učitelů, jenom se žáky, mluvili o tom, jak to na škole chodí a vlastně na základě toho rozhovoru s parlamentáky zjistili, že nic se neděje, že to je kachna nějaká předvolební a že je všechno v pořádku, poděkovali parlamentákům, ti zase neskutečně povyrostli. Ten parlament jim získal zkušenost, že oni se postaví za svou školu, můžou tu školu reprezentovat i v takto extrémních situacích a je to pro ně zase silný zážitek jednotící. Tady vidíte jiný jednotící prvek a to je to, že ti mladší spolupracují se staršími, tady to je deváťák, který tam má i skupinku druháků, třeťáků, prostě prvostupňoví žáci, a dělají něco společně, je to zábava, starší se na tom něco učí, mladší se inspirují od těch starších, taky dobrý princip, který na školách, pokud zrovna nejsou malotřídní, často chybí. Tento v uvozovkách mezigenerační, nebo to je generace, ale je to významná výměna. To je podobný obrázek, mladší se staršími, teď jsme v Blatné. A tady vidíte ty čápata. Čápata mají i svoje trička, mají svoje logo. Čápata se jmenují proto, protože mají vedle školy komín, kde sídlí hnízdí čápy. Oni je mají rádi, tak jsou to čápata. To je škola Dolní Žandov, Karlovarský kraj. A tady další identifikační prvek, vidíte tam trošku, že tam je vpravo vidět taková masařka, tak to je znak základní škola Masarova Brno. Využili toho názvu své školy, aby vytvořili nějaké logo a pojmenovali si svůj tým. A tady úplně neskrytě masařky, to je Masarykova základní škola v Blatné. Co je ještě zajímavé, když jsme tady u těch identifikačních prvků, je to, že ty parlamentáci si často vytváří i svůj pokřik. Kromě nějakého loga, nějakých jmenovek, které třeba nosí i ve škole na sobě, tak mají nějaký svůj pokřik, něco, co, čím třeba zahajují to svoje setkání. Je v tom hrozná síla. A zase teď, jak říkala Ida, jde o to, aby jsme nebyli jako úplně ti svazáci v tom, tady v těch všech znacích. Nicméně funguje to. Na ty děti to funguje. Mají opravdu potom tah na bránu. Tak, tady shrnutí, to je poslední slide, to zase není obrázek. Ta otázka zněla, jak to udělat, aby z parlamentáku nebo z toho žákovského parlamentu byl nadšený tým. Tak já jsem se tady pokusil to shrnout. První věc je ta mluvit o tom, že máme na škole žákovský parlament s vedením školy. Zvát třeba na to setkání ředitele. Viděli jste tam, že tam pan ředitel byl na zasedání žákovského parlamentu. Je to užitečné a nemusí chodit jenom ředitel za žáky, můžou chodit i žáci za ředitelem, jako například v Uherském Hradišti, kde mají domluvené schůzky třeba každý měsíc, po každé schůzce. Tak, potom tam je to setkání s učitelským sborem. Opravdu to doporučuju. Pro ty parlamentáky je to skvělý impuls v tom, že učitelé chápou, co dělají a berou je vážně. Teď jsme mluvili o tom vytvořit si nějaké logo, pokřik, jméno, udělat tam nějaké webové stránky, jsou tam napsané, taky dobrý pro parlamentáky. Hrajte na setkání hry,
Určitě doporučuji, co jsme třeba viděli v Litvínově, je, že žáci si sestavili nástěnku, kde měli napsané, měli tam lístečky s názvy asi 20 her, které spolu hrají takové na těch zasedáních, a už to byla jejich práce, aby každý z toho týmu si připravil vždycky na jedno zasedání jenom jeden z nich, aby si vybral z těch her, kterou zrovna si dneska zahrají, a aby to on odinstruoval, aby to odvedl. Že to bylo na nich, ale je to zábava, je to skvělý hlavně pro ty menší žáky. Spolupráce starších mladších skvělá, slavnostní inaugurace, viděli jste třesení rukou s paní ředitelkou, se starostkou. Prožitkový výjezd, nebo aspoň budete mít šanci uspořádat jakýkoliv prožitkový program pro děti, aby jsme právě zkrátili tu fázi vývoje skupiny, aby jsme zintenzivnili zážitky. Výborný. Doporučujeme metodiky k zážitkovým pedagogikám, v zážitkové pedagogice najdete všude možně. No, určitě je důležité definovat si splnitelné cíle. A co je skvělý, teď se nám to hodně ukazuje, když pozvete na svůj, ke svému žákovskému parlamentu nějakou inspiraci zvenčí, nějakou jinou školu, jiný žákovský parlament, děti zase okoukají, reprezentují, je to strašně přínosný. Tam jde o to, jak to vyřešit technicky se suplováním a s cestovním a tak, ale je to veliký přínos. Tady to už ten rozpočet, co tady je zmíněn na konci, aby žáci měli možnost rozhodovat o svém rozpočtu. Nám to trošku může zaznívat jako nepředstavitelné, jako sci-fi, jako něco, co je těžký, ale my jsme se inspirovali z Anglie, kde už čtyřletí žáci můžou být na základní škole, oni to mají hodně, hodně kupředu. A myslím, že od roku asi šesti let, že jsou součástí toho celoškolního žákovského parlamentu. A viděli jsme tam příklady toho, že ředitel přišel za parlamentáky a říkal jim, podívejte se, my tady za rok utratíme za to, že tady máme poškozený materiál, máme tady něco pomalovaného, rozbitého. Za ty opravy my dáme takovejhle obnos za rok. Teď nevím, jakou řekl částku. Když se postaráte o to, aby jsme na tomhle ušetřili, dokážete třeba něco spravit díky tomu, že vy uděláte projekt, jak to zlevnit, jak získat peníze od někoho jiného, tak ty ušetřené peníze budou pro vás, pro vaše projekty, co budete potřebovat. A žáci samozřejmě ušetřili hodně, protože najednou to byla jejich starost, aby ušetřili, měli v tom svoji motivaci a ušetřili dokonce tolik, že mohli koupit školní minibus. Nevím, jestli za jeden rok nebo za dva roky, ale ušetřili na školní minibus. Nepředstavitelné, nicméně děje se to i u nás. Škola v Litvínově, školy jinde v republice mají možnost darovat žákům část aspoň malého rozpočtu, něco, s čím můžou sami hospodařit, cítí se zase důležitý. Tak, mám tady takhle tři odrážky, jenom možná, že už teď nemám čas, ale budou otevřeny pro vás. Už není čas. Budou otevřeny pro vás do diskuze, co vás bude napadat k tomu, jak bychom ještě mohli z těch parlamentáků udělat dobrý tým. Jsem na to zvědavý, co vás ještě napadne. Určitě najdete, a to jo, tohle to je nejdůležitější, jak z nich udělat dobrý tým, je důvěřovat jim, že všechno zvládnou sami. Že nás budou chtít jenom k nějaké základní podpoře, ale že hodně toho zvládnou sami. Víc k tomu, jak s těmi parlamenty najdete na stránkách. A já ještě teď takhle odskočím s mikrofonem, protože jsem přivezl v baťušku tady ty metodiky a jenom krátce představím jejich názvy. Můžete si je tady u mě výměnou za podpis, jsou zdarma, ale potřebuji prokázat, že jsem je někomu daroval. Tak si je tady můžete u mě vzít. První díl se jmenuje Jak začít s parlamentem, aby brzy neskončil. Druhý díl se jmenuje Jak vybrat zástupce ze tříd a udělat z nich dobrý tým. Takže právě k tomu tématu dnešnímu. Za třetí, jak vést zasedání, aby nás to bavilo. Jak vést to setkání žáků, aby to bylo prostě zajímavé. A ta čtvrtá metodika se týká toho, jak to udělat ty všechny možné projekty, i podobné projekty, jako je KDŠ, jak to udělat, aby to dělali co nejvíce ti žáci, aby to nestávalo na tom učiteli. A potom tady ještě je taková maličká modrá metodika, ta je přímo pro žáky, ta není učitelská, ale je pro žáky parlamentáky, aby si uměli poradit. Tak ty jsou tady k dispozici v počtu 10 kusů, tak kdo dřív přijde, ten dřív mele. A děkuji vám za pozornost, těším se na dotazy.
Já moc děkuji Honzovi Froňkovi. Určitě využijte možnost vzít si od něj publikace, které jsou nově vzniklé, Honzo, jestli se nemýlím. Publikace byly vydány nedávno, takže jste se s nimi asi ještě v praxi nesetkali, takže to je něco nového. Já bych se chtěla zeptat jenom tak orientačně, kolik z vás, kteří působíte na školách, máte na škole žákovský parlament, jestli můžete zvednout ruku, abych měla představu. Docela dost, děkuju moc. Tak doufám, že pro vás byl příspěvek inspirativní. Pokud vás něco k tomu napadlo, jak to například děláte vy u vás na škole, zapamatujte si to, budete mít prostor v diskuzi. Teď předám slovo třetímu přednášejícímu, panu Aleši Hamhaltrovi, doufám, že to říkám správně, který je architekt. Správně. Děkuju. A řekne vám o tom, čím se zabývá a co dlouhodobě dělá. Tak dobrý den, já se jmenuji Aleš Hamhalter a pozval bych si na pódium spoluřešitelku tady projektu Kristýnku Starou, která mi pomůže tady odprezentovat, co děláme. Tak bych nejdřív představil ten projekt obecně, který jsme nazvali Architekti ve škole. Je to vlastně nedávno sformovaný projekt v řádu jakoby měsíců, který vzniknul na základě několika jiných pilotních projektů. Ten projekt vytváříme vlastně, jsme takový dvě skupiny, jsem to já a tady Kristýnka a potom architekti z Pardubic ze studia Mixáž, Ondřej Teplý a Josef Čevora. My jsme vytvořili takový pilotní projekt, že jsme chtěli právě přivést trošku víc osvěty o tématech, jako je bydlení, architektura, urbanismus do škol. A vlastně ten projekt je založený na tom, že když jsme jakoby se bavili o tom, co tam budeme říkat, tak zásadně jsme nechtěli, aby to bylo o tom, že budeme říkat, tohle to je ošklivý, tohle to je hezký. Právě naopak chceme jakoby říkat ty principy a vlastně dát těm lidem informace, který potom potřebují, aby mohli dělat kvalifikované rozhodnutí právě v oblasti bydlení a i teda veřejného prostoru a tak. Je veřejný prostor. Dobře. Dobrý den, já se jmenuji Kristýna Stará a ráda bych se vám řekla něco málo o veřejném prostoru, nebo jak my v podstatě veřejný prostor vnímáme. Obecně je toto sousloví hodně zaměňováno s veřejným prostranstvím, které v podstatě na rozdíl od veřejného prostoru má svoji zákonnou definici v zákoně o obcích, na který se odkazuje i stavební zákon. Kdežto, ale problém je ten, že vlastně veřejné prostranství odkazuje jenom na jednu složku veřejného prostoru, a to je ten vlastní prostor. Naopak veřejný prostor jako takový je spíše pocitová záležitost a jeho definice se hodně těžko hledá. V podstatě obecně by to měl být prostor, který je demokratický, je to jakýsi komunikační koridor, slouží nám všem, vlastně celé veřejnosti. Je opakem prostoru soukromého a v podstatě je to prostor, kde každý z nás může trávit svůj čas bez jakéhokoliv konkrétního důvodu, jakýmsi nezaujatým způsobem v přítomnosti dalších lidí. Je to prostor pro setkávání a já mám nejraději metaforu Jana Géla, který říká, že prostor, veřejný prostor je život mezi budovami. A jenom jako v podstatě informačně existují i v podstatě kvazi veřejné prostory, což jsou typy veřejných prostor, které již představiteli jsou zejména komerční obchodní centra. A tyto prostory jsou v podstatě založené na konzumní společnosti. V těchto prostorech však není nezaujaté trávení času vítané. Rozhodně si tam nepůjdete číst knížku, jdete tam za konkrétním účelem a to většinou na nákup. Ale už ten volný svůj čas tam nebudete trávit v příjemné společnosti. Bohužel mezi i tyto kvazi veřejné prostory se zařadí, jak vidíte třeba fotku dětského hřiště, prostory, které se umisťují tam, kam úplně nepatří. Toto veřejné dětské hřiště je v podstatě uprostřed komunikace, uprostřed vozovky, kdy po obou stranách jezdí auta tam a zpátky. A bohužel, sice je to dobrá iniciativa mít dětské hřiště, ale když ho umístíme špatně, tak pak nefunguje a zeje prázdnotou. Co vlastně veřejný prostor tvoří?
Jak už jsem nastínila v tom rozdílu mezi veřejným prostranstvím a veřejným prostorem, tak veřejný prostor má dvě své složky. Jednou tou složkou jsou vlastně ty prostorové vztahy, nějaké místo, ale tou druhou složkou jsme vlastně my, jsou to lidé a jejich aktivity, které vlastně v tom veřejném prostoru nějakým způsobem dělají a jak tam tráví svůj čas. Tak tady vidíte, to jsou ty dvě složky. Jedna je teda ta fyzická složka, to je ta složka, co stojí těch hodně peněz, když se to tak vezme. A potom je právě ta druhá složka, a to jsou lidé. A obzvlášť jakoby ty vztahy, které tomu prostoru mají. Ten veřejný prostor nefunguje, pokud tam nejsou obě dvě ty složky a nejde to nahradit. Nejde nahradit tím, že jako investuju hodně peněz do veřejného prostoru, nenahradím ten vztah, který k tomu lidi mají. Prostě ne každá jako drahá lavička udělá drahý prostor. Co se týče právě těch aktivizací jakoby veřejných prostor, tak ani to zároveň není založené na tom, že tam těch lidí musí být hodně. Vlastně když chcete aktivizovat veřejný prostor, tak vám stačí, když tam těch lidí bude málo, ale stráví tam delší čas. A právě ty lidé si vytváří jakoby mentální mapu a ten vztah se dlouhodobě buduje právě už od vlastně od školky, vlastně od toho, co je člověk nejmenší. A tady vlastně se to potkává s tím, že v té škole je potřeba učit ty děti ten prostor vnímat. My když jsme třeba s dětma dělali hru, tak jsme se vlastně ptali, ta hra se třeba odehrávala právě ve školce nebo v nějakém dětském oddíle, a ptali jsme se, co si vlastně pamatují z toho okolí, než do té místnosti jako přišli. Například, jakou barvu má ten dům, ve kterém jsme. A taky jsme zjistili, že vlastně ty děti vůbec ten prostor nevnímají. Oni se často pohybují v takovém jako tunelu a i teda normálně lidi, a nejsme moc zvyklí se jakoby všímat. A to je vlastně jakoby prvotní jako předpoklad, že ty lidé se kolem sebe koukají, že to někam pojede. No a tady potom taky vstupují vlastně architekti a máme tady kategorii vizualizace versus realizace. Je teď vzniká poptávka po veřejném prostoru a teda architekti jsou ty, kteří ho vlastně dodávají nebo zpracovávají, a často je to právě prezentováno takovými vizualizacemi, kde jsou právě jako plno dětí a všechno funguje. A dole je třeba potom ten možný výsledek. A to, co my právě chceme, je, aby vlastně lidé se naučili o tom přemýšlet, protože ty lidi nemají ty informace a lidi nejsou schopní vlastně rozklíčovat, který prvky toho veřejného prostoru a ty vztahy se na tom podílejí. Prostě za současnosti k tomu nemají podklady, takže se jim ani nemůže dávat za zlé, že se jako rozhodují špatně. No a vlastně ta situace, kterou máme dnes, tak by se dala popsat jako takový začarovaný kruh, kde prvotní je, že nemáme k tomu veřejnému prostoru úplně vztah. Tím pádem v něm jako netrávíme volný čas a vlastně lidé nevytvářejí poptávku po tom kvalitním veřejném prostoru. A to znamená, že potom třeba samospráva nebo někdo do něj jakoby neinvestuje, a teď jakoby peníze, ale i ten čas. Vlastně ty peníze jsou tady jakoby druhotný. Prvotní je do toho investovat ten čas, protože to vytváří, když lidé do toho investují čas, tak se vytváří ten vztah. A pak se dosahuje toho, že vlastně ty lidi vezmou ten veřejný prostor za svůj a jsou ho pak ochotní vlastně jakoby bránit dál, rozvíjet a tak, a bez toho to nejde. No a celý to vlastně končí teda, že je nekvalitní veřejný prostor a takhle se to vlastně točí furt dokola. Výborně. A teď tady jsou vlastně účastníci toho procesu, kde teda začínáme dole u těch dětí, což je vlastně nejdůležitější, protože z nich vlastně se rekrutují všichni tě nahoře. Tady vpravo nám takhle se uřízla samospráva a jakoby veřejný sektor, a pak máme teda učitele, architekti, dobrovolníci a teda rodiče a vlastně lidé obecně. Takže ty děti vlastně vždycky projdou skrz ty učitele, čili to je jakoby druhý klíčový prvek. A teď konc vlastně ty rodiče a ty lidé vlastně vytvářejí tu poptávku. Ty volí tu samosprávu a ta vlastně naplňuje to, co jakoby oni chtějí v svým programu. Čili jakoby máme poptávku u lidí a teda ta samospráva se snaží zajistit nějakou nabídku. No problém, který je,
je, že v republice je 6200 obcí a z toho 80% z nich je pod 500 obyvatel. Tím, že vlastně ve škole není v osnovách nebo obecně nějaká náplň, která by se týkala problematiky jako bydlení, urbanismu obecně, tak většinu těch zastupitelů tvoří vlastně laici. A tady je právě ten problém, že ty laici nevědí, jak to vyřešit. Takže to končí potom tak, že často šahají vlastně po nějakém, vlastně to nakoupí, ten veřejný prostor, to jsou třeba klasicky ty eurořiště a tak. Ale neumí vlastně jakoby vynegociovat, jakoby dohodnout s těmi lidmi, co vlastně chtějí. Takže pro ty lidi to pak často je, že jim ten veřejný prostor vlastně dodán a končí to vlastně tak, jako když k Vánocům dostanete jako troje papuče a vy jste chtěli jako čepici. No, ty architekti, u architektů je taky ten problém, že oni jsou vlastně odborníci, ale taky je potřeba vzít úvahu to, že architekti vlastně, to je široký obor, takže ne každý architekt je odborník zrovna na veřejný prostor. A potom je potřeba si přiznat, že architekti, to je stejný vzorek jako běžní populace, takže je tam stejný procento géniů jako teda negéniů. A architekti teda mají ty odborné znalosti, ale vlastně teďkon nevědí tu metodiku, jak to předat. Neumí obecně pracovat jako s dětma, tyhle ty zkušenosti nemají. Naopak vlastně ty učitelé jakoby ovládají tu metodiku teoreticky, ale teď vlastně nevědí, v čem je ten problém a jak to komunikovat. A pak tady mám vlastně ty dobrovolníci, kteří třeba jakoby by pomohli s tou osvětou, ale neumí teda ani jedno, ani druhý. Čili takhle je to teď jako obecně rozhodnutý. Vůbec to využívání těch architektů ve společnosti je podceněný a je to daný jako historicky a můžou si za to teda i architekti sami. Ta historická souvislost je taková, že vlastně ta profese byla kolektivizovaná a 40 let vlastně zmizela ze společnosti. Takže vlastně ty lidi se, tak jak je to v Čechách vlastně běžný, naučili jako samozásobit a vůbec ten kult toho kutilství, že se všichni postarají sami o sebe, takže co se týče třeba jako bydlení, tak všichni vědí, že děda přece postavil dům, táta postavil dům, tak to jako postavit dům není jako složitý. Takže tak jako jsou lidi zvyklí, že když je bolí zub, tak jdou za zubařem, tak absolutně nejsou zvyklí, že když staví dům, tak se jdou aspoň poradit s architektem a vlastně si tu řešení jako nakoupí. No a ještě tady jen, jak je ten vztah děti-rodiče, to je hodně důležitý, protože 80% bych, tak to je teda jako nadsázka, co vlastně lidé dělají, je buď, aby splatili hypotéku, nebo to dělají kvůli dětem. Takže vlastně řada toho, jak třeba si rodiče nebo obecně lidé volí bydlení, tak chtějí vlastně dopřát těm dětem, jako obzvlášť třeba tu zahrádku a ten bazén. Jako, tak tyhle ty vztahy fungují. A to, kde se to vlastně dá ovlivnit, je právě tady úplně dole, a protože ta výsledná kultura vždycky vlastně souvisí s tím vzděláním. Já bych se vám představila ještě dva naše pilotní projekty. Jeden jsme nazvali Architekt domu tatínek, který proběhl před rokem v mateřské školce Bílá v Praze, na Praze 6. V podstatě to byl projekt zaměřený obecně na to, aby jsme zjistili, jestli děti i učitelé o naši iniciativu vůbec zájem mají. A vyzkoušeli jsme si na tom, co vlastně si děti myslí o tom, kde bydlí, jakým způsobem vůbec vnímají prostor, ve kterém se pohybují, jestli ho vůbec nějakým způsobem vnímají, jestli na něj mají nějaký názor, jestli ho dokážou hodnotit. A také jsme se jim samozřejmě snažili ukázat, co vlastně architekt dělá, takovou formou hry drobných kostiček a stavby města, o tom také, kde bydlí, kde by rádi bydleli, jaké funkce vlastně ve městě existují. Podobný vlastně projekt dělali naši kolegové z Pardubic, jmenovalo se to Škola v kanclu, kde vlastně je škola Montessori oslovila s tím, aby vysvětlili, co vlastně architekt dělá.
Takže oni je provedli, vlastně ty děti, žáky ze školy Montessori provedli svůj kanceláří, ukazili jim vlastně, s čím pracujeme, jakým způsobem pracujeme. No a nakonec to skončilo takovou formou hry, kdy jim půjčili řezačku a polystyren a vlastně děti mohli stavět svoje město. Někteří to vzali, řekněme, že hodně jako designově a v podstatě stavili takové sochy v prostoru, ale jiní naopak, což bylo velmi překvapivé, velice intuitivně skládali vlastně ty funkce a města, jakoby v rámci toho města jakoby na bázi nějakých vztahů, které prostě velmi intuitivně jakoby poznávají. My jsme na to vlastně 6 let studovali. A nakonec to ještě pokračovalo jedním projektem, bohužel, ze kterého tady nemáme fotografie, které se jmenovalo Off-City. A součástí Off-City bylo vlastně město na míru, kdy třída míru v Pardubicích se na chvíli zavřela a děti si tam mohly vlastně z beden od piva stavět takové svoje ostrovy a takové svoje malé město. A vlastně po zhruba tak hodině, co se tam jako promenádovali a stavěli si ty svoje objekty, tak zjistili, že vlastně ani není tak důležité, co vlastně postaví, a co vlastně, že vlastně tam existují teda nějaké ty budovy, ale co je to nejdůležitější, je vlastně ten prostor mezi těmi budovami, protože to je prostor, ve kterém oni se potřebují pohybovat, ve kterém se potřebují setkávat a ve kterém potřebují komunikovat. A toto jsou jenom malá ukázka v podstatě zahraničních referencí, že nejsme sami, kdo se tím zabývá, existuje mnoho projektů. Asi v podstatě nejvíc, nebo zatím, co jsme narazili, tak nejvíc zpracovanou metodiku na to mají ve Francii, kde se to jmenuje Transmettre l'architecture dans l'espace scolaire. A v podstatě je to o tom, jak všechny ty složky architektury, nejenom urbanismus, ale i nauku veřejném prostoru, historii, dějiny umění a další, jak vlastně do toho školního prostředí dostat úplně do základního vzdělání od základních škol, aby přesně to, co je naším cílem, aby vlastně ty žáci od útlého věku měli v podstatě informace, na základě kterých si nejenom začali budovat vztah k prostoru, ve kterém se pohybují, ale dokázali ho i nějakým způsobem hodnotit. Takže na závěr vlastně cíle té naší snahy. My na začátku jsme si dali takovou tezi, když jsme to vůbec vytvářeli, už ten projekt s těma školkama, která jakoby zněla, že si znáte to pořekadlo, splodit syna, zasadit strom a postavit dům. A vedle jsme si teda vypsali, kde jaký informace k tomu dostanu, tak splodit syna, tak jako základy společenských věd, rodiče, to je dobrý, zasadit strom, jako spousta let přírodovědy a biologie, a jakoby postavit dům byla teda nula celým tom školním systému, čili vlastně člověk jako opravdu, a přitom jako, že jo, strom zasadí málo kdo, jako dítě teda dejme tomu skoro každej, ale bydlet budeme někde opravdu všichni a každej bude tuhle tu situaci řešit. Navíc vlastně, když jsme jakoby si sepisovali, co se vlastně ve škole učí, tak nás napadalo spousta věcí, jak vlastně obohatit ten obsah toho, co se učí v jednotlivých předmětech. Viz například přírodopis, teda viz zeměpis, jako místo toho, aby se učilo, kolik tun se vytěží uhlí v Ostravské Pánvi, tak se dá učit, jak vlastně klima ovlivňuje bydlení, nebo i ve fyzice se to dá aplikovat, že místo, aby se počítala kalorimetrická rovnice, tak se dá spočítat, kolik člověk protopí doma energie a kolik ho to stojí. A vlastně chtěli jsme vytvořit, teda dospěli jsme k tomu, že my ani sami, kdyby jsme chtěli, tak neobjedeme jako všechny školy a školky, takže bude jako efektivnější, když vytvoříme vlastně portál, kde by se setkávaly nebo informace pro ty jednotlivé subjekty, který jsme viděli. To znamená, architekti by se tam dozvěděli metodiku, kterou poskytnou ty učitelé, naopak učitelé se tam dozví obsah, který můžou obohatit tu výuku i v těch jednotlivých předmětech, bude tam součást i vlastně přímo pro děti a dokonce i pro tu samosprávu. Čili to je vlastně takhle ten obecný cíl, protože každá ta jednotlivá složka samostatně nebude schopná jakoby rozlousknout ten problém.
Takže já bych vám za nás poděkoval za pozornost. Ještě bych poděkoval nadaci České architektury, která vlastně tenhle ten projekt se rozhodla podpořit, a festivalu Architecture Week, kde v létě, nebo respektive začátkem září, by měla řada těch aktivit, které budou výsledkem toho projektu, se realizovat. Takže děkuji. Já moc děkuji za příspěvek Aleši Hamhalterovi a Kristýně Staré, jestli jsem si to dobře zapamatovala. To byl příspěvek z ranku architektury, urbanismu. Pokud se budete chtít na něco zeptat, opět opakuji, bude na to prostor na závěr, nebude ho tolik, jak jsme předpokládali, ale to vůbec nevadí, protože příspěvky jsou, doufám, i pro vás dostatečně obohacující. Nyní předám slovo Sylvii Píchové, která vás seznámí s kampaní Česko mluví o vzdělávání. Tak. Hezký dobrý den. Děkuji, že jsme dostali prostor tady kampaň představit. Já se jmenuji Sylvie Píchová, jsem předsedkyně správní rady Eduinu a také projektová manažerka v této organizaci. Možná na začátek řeknu, proč jsme vůbec vznikli, protože doteďka je kolem toho spousta nejasností, jsme obecně prospěšná společnost a vznikli jsme v roce 2010. A vstoupili jsme razantně do situace ve školství, situaci, kdy školství bylo velmi roztříštěné díky reformě, za kterou jsme rádi z určitých důvodů. Nicméně školy dostaly vysokou míru autonomie a do toho všeho se hodně individualizoval názor v oblasti školství, roztříštil se a zároveň se v tom roce 2010, už to tady dneska bylo zmíněno, dostal dost velký politický tlak. A vlastně Eduin vzniknul jako nezávislá platforma, kde jsme chtěli sdružovat odborná stanoviska, názory k tomu, abychom je mohli komunikovat médiím, a to byl ten náš hlavní důvod, medializace a hlavně medializace významu vzdělávání a obsahu toho, co se ve školách děje. Protože taky víte, že dlouhou dobu to témata, která se medializovala v našich novinách, televizi a tak dále, se velmi často týkaly mest, učitelů a tak dále. Jako ne, vlastně o obsahu vzdělávání se téměř nemluvilo. A ukázalo se, že vlastně, když média, se kterými jsme měli vytvořeny velmi dobré vztahy, díky Tomášovi Ferstikovi, kterého asi znáte, který je náš mluvčí, a je to bývalý novinář a opravdu ze strany médií byl velký zájem o tyto otázky a vlastně nebylo snadné najít nějaká konsenzuální stanoviska z toho terénu, protože a rovněž ve podobné situace vlastně je i doteď ministerstvo školství, které chce vyjednávat s rezortem školstvím, tak může vyjednávat s 200 neziskovkama a desítkami asociací, zaplnilo by to obrovský sál a ještě pořád by nezískalo žádné nějaké jednotné stanovisko. Takže naším cílem bylo pokoušet se o to, talenta stanoviska nějakým způsobem sdružovat, obklopit se platformou expertů, kteří jsou navázáni na nějaké výzkumy, mají informace z zahraničí a tak dále. Možná tedy můžeme pokročit. Kdo jsme, jak jsem říkala, a naším hlavním cílem je opravdu informační servis. My jsme se rozhodli, že budeme vlastně jako četka v oblasti vzdělávání. Chci tím říct, že my opravdu nekomunikujeme nějaký názor. Může to tak působit, ale my se opravdu snažíme, aby vždycky ten názor byl široce podložen a aby spíš ukazoval tu, když to tak řeknu, tu složitost toho problému, než by komunikoval jeho nějaká jednoduchá řešení. Nebyl celkem problém navázat komunikaci s odborníky, s čím byl trošku problém bylo dostat se ke školám. Asi jak sami víte, to, čemu došlo možná taky díky reformě ve školství, a dokazují to i výzkumy, je, že se nám hodně, i nejen v mnoha zemích je takovýhle rozdíl mezi soukromým a veřejným školstvím, ale nám se významně diferencovala kvalita mezi v rámci veřejného školství. Nám utíká dost velká skupina škol, kde je vysoká kvalita, které opravdu jedou na vlně a rozvíjí se mohutně. A pak máme opravdu velkou skupinu škol, která se nějakým způsobem pohybuje, pak máme školy, které stagnují. Ale ty nůžky se nám významně v tom veřejném školství rozevírají.
To souvisí i s tím, že vlastně nejsou nastaveny žádné standardy kvality, jo, i když samozřejmě ministerstvo školství o to usiluje nějakými jednotlivými opatřeními. No a vlastně ukázalo se nám, že jediným způsobem, jak se dostaneme k učitelům, je skrze naše projekty. Jo, to, že děláme informační kampaň, to, že se o tom mluví v televizi, je možná spíš dráždí, protože nebo vás mnozí jste učitelé, ředitelé, protože vlastně proč o tom mluví někdo, kdo jako neučí, když my, většina z nás jsou jako bývalí učitelé, ale v zásadě proč se k tomu vyjadřuje někdo, kdo aktuálně vlastně není učitelem nebo aktuálně. Jo, to je takový jako trošičku stereotyp, který v té oblasti školství a vzdělávání zůstává, objevuje se to i v těch našich diskuzích, jako proč se k tomu vyjadřujete vy, když jste jenom rodič, proč se k tomu vyjadřujete vy, když jste neučili a tak dále. Jo. Takže to se snažíme bourat, tyhle mýty, protože považujeme školství a vzdělávání za veřejný zájem. Ještě jsem nesu ten další pojem, nejen veřejný prostor, což také zároveň školy jsou samozřejmě, ale i veřejný zájem. A to znamená, že je tam opravdu potřebná nějaká celospolečenská shoda na tom, co od toho školství očekáváme. A samozřejmě my učitele považujeme za jedni z odborníků. Zajímavé je, že často učitelé sami sebe nepovažují za ty, kteří by se měli k těmto otázkám vyjadřovat. Jo, že, ale pro nás jsou učitelé odborníci z praxe, ti, kteří mají relevantní názor, na který je potřeba brát, v potaz. Pořádáme různé akce a nyní i kampaně. A kdo se do našich aktivit může zapojit, a to je právě možná v tomto nové a to zvláštní, a ukazuje se to i na různých aktivitách typu kulaté stoly, kde se většinou snažíme pozvat tak rozdílné panelisty od lidí z firem, sféry tady zaměstnavatelské, přes učitele, akademiky, rodiče, aby se tam opravdu střetly všechny tyto relevantní názory. Jak tady vidíte ten soupis a pro nás jsou rodiče, já proto tam je těma verzálama napsáno, opravdu dost klíčovou cílovou skupinou a zajímavé je, že my jsme opravdu jedna ze zemí, kde tedy rodičovská veřejnost v podstatě není, neexistuje, aktuálně už neexistuje žádná struktura na národní úrovni, která by mohla, kde by mohl vůbec být slyšet nějaký reprezentativní hlas rodičovské veřejnosti. A to rodičové přitom významně zasahují do vedení škol, skrze školské rady a tak dále. Jo. Takže je to hodně zajímavý fenomén, vlastně, k čemu tady dospělo. Zajímá nás také oblast umění a kultury, protože nemluvím o tom, se tam vyvíjejí galerijní pedagogika a tak dále, muzea, čím dál tím víc vstupují do oblasti pedagogiky, tak to jsou věci, které nás hodně zajímají. A tam je Taťána Lmaň, ředitelka Google, to je jako ukázka toho, jedna z osobností, která podporuje kampaň. Že co se nám podařilo, je, že a vlastně i kvůli tomu kampaň vznikla, je, že se ukázalo, že zaměstnavatelé začínají mít veliký zájem o to, co se ve školství děje, protože potažmo, ale jsou to opravdu jejich budoucí zaměstnanci, anebo ti, kteří se kterými budou vyjednávat v roli partnerů a tak dále. Já jsem měla takovou zajímavou zkušenost, když se nás pozvala více neziskovek, americká obchodní komora a ptali se nás, co my jako neziskový sektor budeme dělat s tím, že je tady takhle korupčně jako nastavené prostředí a že americké firmy odcházejí z České republiky, ne, že sem nepřicházejí noví investoři, ale začínají odcházet a že to je opravdu fenomén, na kterým je potřeba začít něco významně dělat a očekávají to třeba například od neziskového sektoru, který bude nějakým způsobem měnit kulturu společnosti. A to je to třeba, o co my se snažíme v té oblasti vzdělávání jako EDOIN. Ochutnávka našich aktivit, my jako jsme si říkali, jak se dostaneme k těm rodičům, tak jako jedna z takových aktivit je, že jsme vytvořili síť, aktuálně je to jedna opravdu z velkých sítí, tam přes 300 škol, které mají značku Rodiče vítáni. Zjistili jsme, že je takový fenomén, ale ty rozdíly jsou opět veliké mezi školami v komunikaci směrem k rodičům. Je opravdu spousta škol, která rodiče bere, já neříkám jako nepřátelé, ale jako jedince, které je potřeba si držet významně od těla. A pak jsou školy až po školy, které organizují rodičovské kavárny, vzdělávání rodičů a tak dále, jo, akce prostě od jednoročně pečení prasete až po prostě různé typy aktivit pro rodiče. Vtahují je do výuky, jo, používají je, využívají jich know-how,
a tak dále. Takže my jsme vlastně vytvořili takový set kritérií, zatím existuje taková ta nejnižší úroveň, připravujeme ještě vyšší úrovně a školy, které je splňují tato kritéria, tak mohou zažádat o značku rodiče vítání. Pak tam máme třeba DVPP info, protože kdo se trošku orientuje v nezisku v oblasti vzdělávání, tak ví, že, a tady jsou také vlastně přítomné některé organizace, že to tež, vzdělávání učitelů je teď významně realizováno neziskovým sektorem. A opět ta nabídka je obrovská, není nějak organizovaná, tak my jsme udělali aspoň tu iniciativu, že se snažíme to soustředit na jedno místo, aby zase učitelé se mohli orientovat v tom, jaké nabídky dalšího vzdělávání tedy můžou využít, jakých nabídek. Pak máme program Extra třída, který je hodně vlastně v souladu s tím, o co usiluje Kreativní demokratická škola, ale co je zajímavé, je, že opravdu ty projekty si nějak nekonkurují, ale co je pro nás důležité, je, že všechny podporují demokratické dovednosti, které je potřeba rozvíjet mezi žáky. A budu mluvit o kampani Česko mluví o vzdělávání. Proč vznikla? Neuvěřitelná věc, mnozí to víte, máme takovou legislativu úžasnou jako školský zákon, kde hned téměř v prvním paragrafu je napsáno, že povinností ministerstva je vytvořit národní program vzdělávání, kde budou definovány cíle vzdělávání. Celá léta, už to bude 10 let, ten krok ministerstvo neudělalo. Ministerstvo školství si dovolí takový luxus, když to tak řeknu, a všichni, včetně všech ministrů, kteří byli na svém postu, že po celá léta vlastně nedodržují svůj hlavní kodex, což je školský zákon. A tento dokument, což je vlastně to střešní kurikulum, které má definovat tu celospolečenskou shodu na cílích vzdělávání, to, co my jako Česká republika chceme a očekáváme od vzdělávání, doteďka neexistuje. Takže to byl pro nás opravdu, a dokola jsme na to naráželi, a vždycky vlastně jakým tím pokrčením ramen, prostě to nejde, to je moc složitý, jo, ze všech stran. Tak to je pro nás takový leitmotiv, že je pro nás je to ten klenot v tom školském zákoně. To je v podstatě to nejdůležitější a od toho se to ostatní musí odvíjet. No a s tím souvisí to, že jsme zjistili, že ve společnosti opravdu není shoda ohledně vzdělávání. A díky tomu si každý ministr se obklopí svými novými poradci. A jak říká jeden akademik, není to moje myšlenka, ale každý ministr si může dovolit tady být malým Komenským a totálně přebourat celou oblast vlastně to, celou oblast školství, hlavně školství, protože na ty další oblasti vzdělávání není takový dosah. Takže to je to, co chceme nějakým způsobem měnit a chceme, aby ze zdola nějak vznikala shoda nad tím, co v té společnosti chceme. Samozřejmě ti politici tam jsou ti významní, kteří to nutně musí podpořit, jinak to nebude mít ten dopad. Ale důležité je, aby měli vůbec na co reagovat, aby to nebyly všechno jejich jakoby myšlenky, že se podívají z okna a řeknou si tak třeba tím směrem. Jo? Ale aby tam byla nějaká provázanost s tím terénem a potom teda s tou politickou sférou. No a mimo jiné, ta občanská naše společnost je nám, že okolo 22 let, takže podle toho se chováme, pořád ještě nejsme úplně zralí, tak je vidět, že se zvyšuje zájem o vzdělávání, zvyšuje se zájem o ty věci veřejné, jak tady bylo řečeno, o ten veřejný prostor, prostě nějakým způsobem k tomu dospíváme a tím pádem i ta oblast vzdělávání, čím dál tím víc zaměstnavatelů, čím dál tím víc lidí i na ulici začíná, když to tak řeknu, zajímat. Smysl a cíle kampaně, debata, kterou bude vnímat široká veřejnost. Jo. To, samozřejmě se nám to zatím neúplně daří, ale třeba uvedu příklad. Povedlo se nám, že se sešlo 60 neziskových organizací v oblasti vzdělávání a všech těch 60 organizací podporuje kampaň. Prostě ne, je to o tom, máme každý svůj vlastní zájem, děláme každý svůj obor trošičku, svůj oblast, ve které jsme experti, ale máme ještě vyšší zájem. To znamená, všem nám jde o to, aby se nastavili opravdu ve vzdělávání progresivní změny, které budou opřený o to, aby o ten názor, který se blíží nějaké shodě.
Chceme nově formulovat cíle vzdělávání, ale to neznamená, že se ve výsledku musí nutně lišit od těch, co jsou třeba už definovány v Bílé knize, a kterou potažmo považujeme za velmi dobrý dokument, ale o co jde, je, že to zůstává zatím v té Bílé knize. Jiná věc je ten názor té společnosti, který mnozí ani nevědí, co v té Bílé knize je, jak je napsáno, takže tam to je důležité, takže o to nám jde propojit ten aktuální názor té veřejnosti s tím, co by se od vzdělávání mělo očekávat. A chtěli bychom podpořit to, aby vzdělávání bylo opravdu apolitické téma, kontinuálně se rozvíjející, což tak v mnoha zemích je. Ve zemích, kde je nějaká kultura, právě péče o veřejné zájmy, tak tam vzdělávání není politickým tématem. To neznamená, že není politickou prioritou, ale znamená to, že je to prostě nad ty politické zájmy. A o to bychom chtěli usilovat, a to je právě velmi dobře i popsáno v tom školském zákoně, nebo tak, jak je to popsáno, je, že by ten národní program vzdělávání vlastně měli schvalovat obě dvě komory parlamentu a měla by na něm být třeba i shoda s opozicí. Tak, základní kameny kampaně, nebudu to rozvíjet, co je důležité pro nás, je spolupráce opravdu se širokou sférou subjektů. To nejdůležitější se odehrává na webu Česko mluví. Co bych chtěla říct, je, že třeba pro mě velikým zklamáním bylo to, že se ukazuje, že třeba téma inkluze tady pořád není společenské téma. Jo, je to, to není žádný tahák, budeme se bavit o inkluzi. Jo, je to, buď tedy to v sobě nese až takové velmi vyhrocené názory, anebo je to vlastně, jako jestli budeme inkluzivní společnost, nebo nebudeme, nebo budeme budovat tady elity. Vlastně není to třeba tématem vůbec, které by hýbalo společností. Takže můžete se zapojit, můžete říct svůj názor a naše krédo je totální otevřenost. Samozřejmě nerespektujeme, je tam takový ta netiketa, to, jakým způsobem se funguje na webech, v diskuzích, ale v zásadě jinak, pokud toto dodržíte, tak jakýkoliv názor je tam nějak reflektován a je vítán. Takže tady jenom ukázka z toho webu. Ta kampaň bude končit v červnu slyšením v Poslanecké sněmovně. A co je důležité, je, že opravdu aktuálně jsme partneři ministerstva. To znamená, ministerstvo teď aktuálně připravuje strategii 2020, kterou připravovat musí, protože to je požadavek Evropské komise, také vázaný na čerpání finančních prostředků z Unie. A myslím si, že k tomu ministerstvo teď aktuálně přistupuje velmi vstřícně. A na druhou stranu my tady máme nějakou občanskou iniciativu, kampaň, která jde opravdu ze zdola, opravdu partnersky s ministerstvem se v tomto podporujeme a ty, pokud se nezmění nějak významně politická situace, tak ty výstupy se budou navzájem doplňovat. Co bych chtěla říct je, a to možná třeba hodně blízko k tomu předchozímu příspěvku, je, že tak museli jsme přemýšlet nad tím, jak se vůbec dostaneme k té shodě nad cíly vzdělávání, protože to není jednoduché. Tak jsme se poučili z zahraničí, kde je vytvořena v rámci Future Lab, což je takový právě inkubátor, taky myšlenek, kromě toho se točí spousta britských akademiků, tak vytvořili metodiku, která se nám velmi líbí. Je to zážitková metodika, která hledá právě shodu nad cíly vzdělávání, očekávání od vzdělávání od různých skupin. A my jsme tu metodiku tedy přinesli do českého prostředí, je k dispozici volně, dokonce nabízíme i školení lektorů, kteří si ji pak můžou sami realizovat na vlastní pěst, ale my jako v rámci té kampaně pořádáme 14 workshopů v jednotlivých krajích, tady v Plzeňském kraji se bude konat 11. dubna ve středisku služeb školám a tyto workshopy jsou vedeny lektory z prázdninové školy Lipnice, které jsou opravdu výborní lektoři. Chci jenom na ukázku říct, že oni to dělají jako dobrovolníci. V tom je to partnerství, že prázdninová škola Lipnice, což jsou opravdu profesionální lektoři, řeknou, my tyhle ty myšlence věříme a odškolíme prostě těch 14 workshopů jako naši dobrovolnický příspěvek ke kampani. A takhle funguje celá kampaň, že všichni vlastně se kolem toho hodně točí, jako tím svým dobrovolným příspěvkem té myšlence.
A takže bych vás tím chtěla pozvat na workshop k vizním vzdělávání, zážitkov, opravdu je to zážitek, já sama jsem si tím prošla a teď znova taky v Královéhradeckém kraji, to budeme, tím budu procházet opět velmi ráda v mém kraji, odkud pocházím. Tak jak můžete podpořit českomluvivé vzdělávání? Mám tady konkurenční placku, máte také hezké placky, tak my máme českomluvivé vzdělávání placku. Organizaci, které podporují, si můžu umístit na web a můžete o tom říkat kolem sebe, můžete se přihlásit ke kampani. Diskutovat, hlavně diskutovat. A protože je vidět, že moc diskutovat neumíme v české společnosti, velmi často ty diskuze jsou, že se nějakým způsobem napadají nějaké názory a tak dále, tak my se domníváme, že je potřeba zapojovat do občanského života ty nejmladší velmi brzo a zapojovat je takovým způsobem, aby oni sami byli ochotní na sebe přebírat zodpovědnost za to, co se kolem nich děje, a vymysleli jsme program Extra třída, kdy 7. až 9. ročníky, teď máme aktuálně 24 projektů, které se realizují, sami vymyslí, a v tom je ta jejich svoboda, my máme pro ně velmi propracovanou metodiku, která vede jak ty samotní žáky, tak jejich patrona, který je přesně tím koordinátorem, který je v pozadí, tak sami na základě potřebnosti, kterou si zjistí v terénu u svých rodičů, u svých známých, nebo formou ankety, zjistí, co by v jejich obci bylo potřeba, a sami vlastně realizují projekt. Máme tam třeba obnovování hodů, tradic v Deblíně, jo, že fakt ty žáci sami se rozhodli, sami to zjistili, teď už prostě mají kroje, schánějí, teď jsem mluvila konkrétně s tou patronkou, opravdu po letech letoucích obnovují úplně zaniklou tradici v malé obci na Moravě. A co je na tom zajímavé, když mluvíte s těmi kantory, tak my to samozřejmě cílíme na ty žáky, já nechci říct děti, na ty teenagery. Ale co je na tom zajímavé, že se v tom objevují ti učitelé. Najednou zjišťují, že přesně oni jsou rovní na to, aby mohli komunikovat se starostou, aby mohli vstupovat do jednání zastupitelstva nějakým způsobem a tak dále. To znamená, oni získávají v té obci úplně jinou pozici. Oni v sobě objevují ty občanské aktivisty a to, že to, co opravdu dělají ty děti, takže tomu, nebo ti žáci, takže tomu věří. Pro nás jsou tam taky důležitý principy dát právě žákům důvěru, už to tady také zaznělo, přenést na ně zodpovědnost za výsledek a je vidět, že oni jsou schopní tu zodpovědnost unést v tomto věku. Nechat, ale být jim neustále k dispozici, aby mohli toho patrona vyhledat, když je nouze. Nechat jim okusit ze života dospělých, dostat je ven z té školy, do toho terénu, hlavně umožnit jim udělat změnu, to, že oni jsou tím iniciátorem a tím nositelem té změny a že si můžou šáhnout na ten výsledek, že vytvoří něco užitečného a vést je k tomu, aby prezentovali výsledky na veřejnosti. My jsme maximálně pracovali s ICT, protože jsme si říkali, že to je něco, co je jim blízkého nebo blízké. A velmi se nám to potvrdilo, protože ty patrony, většinou to jsou patronky, ale máme tam i patrony těch extra tříd, většinou vám řeknou, že oni garantují ten výsledek, že ta kvalita, oni všechno autorizují ti garanti, ale ten celý obsah vytvářejí ti žáci samotní, vytvářejí různé animace, animační spoty a tak. Moc doporučuji podívat se do té galerie, některé ty věci jsou opravdu, teď dělají vlastně reportáže už z těch svých projektů, je to docela zážitek. Takže jenom jsem tím chtěla říct, že my věříme v tu budoucnost, v to, že když se to opravdu do těch dětí, nebo nebudu říkat do dětí, do těch dospívajících jedinců, když se to dostane za včasu, tak se nám to potom vyplatí v té budoucnosti a věříme, že se přitom naučí
žít společně. Máme tam krásné mezigenerační projekty nebo projekty spolupráce. Hodně je zajímá, to se ukázalo třeba, že je zajímají ty izolované ostrovy v té společnosti. Proto jsme jim dali tu maximální svobodu v tom, ať si vyberou jakoukoliv oblast, kterou považují za důležitou. Ale ukazuje se, že je trápí to, že existují nějaké izolované skupiny ve společnosti na té lokální úrovni, že existují někde zavření seniori nebo v nějakém ústavu lidé, o kterých vůbec nevědí, co to je za lidi. Takže to nás docela potěšilo, že je to oblast, která je zajímá. A na závěr děkuji za pozornost a prostě fandíme občanské participaci na všech úrovních. Děkuji všem našim přispěvatelům. Podle času už nám moc na diskuzi nezbývá. Nebojte se, raut vám neunikne. Nechám teď prostor alespoň pro nějaký dotaz, jestli se chcete někdo zeptat kohokoliv z našich přednášících, včetně Idy Kajzerové, která teď sedí tady vzadu, ale je také k dispozici. Prosím a počkejte si na mikrofon. Dobrý den, já se jmenuji Valečková, jsem z Boru Utachová, ale jsem, jak jsem zjistila, si bohužel ze střední školy. I když jsem se informovala na to, co nám může ta konference přinést, zda tedy se máme zúčastnit a proč, tak mě bylo řečeno, že to pro nás bude velmi smysluplné a že tedy se budeme moci s tím, co zamýšlíme, třeba přihlásit do nějakého projektu a najednou zjišťují, že tady je vákuum. Je tu první stupeň základní školy, tedy pardon, mateřská škola, první stupeň základní školy, druhý stupeň základní školy. A teď je vákuum střední školy a obzvlášť tedy střední školy je učňovské. Našla jsem tam pouze tedy víceletá gymnázia, když se myslím, že jsem se snažila ty příspěvky sledovat velice pečlivě a já teď mám pocit, že nepatříme nikam. Tak jestli mě z toho omylu někdo, prosím, vyvedete, protože já pořád stále mám pocit, že patříme nikam, protože máme krajské zřizovatele, my jsme sice v obcích, malých obcích, nemůžeme se třeba zúčastňovat projektů místních akčních skupin, protože máme krajské zřizovatele, takže my opravdu mám pocit, že se stáváme izolovaným ostrovem, jak jste hovořila, nejsou to už seniori, ale jsou to tedy i ty teenageři. Děkuju za dotaz, jestli se chce někdo vyjádřit z přednášejících. Děkuju. Já vyvedu z omylu. Ne, on konkrétně zrovna ten náš projekt, tak vlastně to, že ukazujeme ty školky, to byl jakoby ten dřívější projekt, ale konkrétně dneska vlastně to má program právě na střední školy, dokonce jakoby na maturitní ročníky, s tou souvislostí s bydlení, kde my připravujeme vlastně workshop, který bychom rádi stihli do května ještě jakoby před maturitou, který právě má jakoby za cíl propojit nejen jakoby bydlení obecně, ale i třeba jakoby finanční gramotnost, aby ty studenti vlastně si spojili, kolik to bydlení stojí, když budou bydlet tam, co to znamená mít hypotéku, jak se to financuje a tak. Takže vlastně tohle je třeba konkrétně teď ten náš jakoby půlroční nebo roční jakoby program těch architektů ve škole, jakoby co se týče těch průmyslových škol nebo jako to bydlení jako společný, takže si myslím, že to bude jako přínosný pro všechny a není to jako nějak složitý, jo, ani ta finanční matematika, takže na střední školy se určitě nezapomněl. My naopak jakoby na ty třeba střední školy míříme teď hodně, protože u těch školek třeba, když jsme udělali ten workshop, tak už třeba jakoby taky nevíme, kam dál moc to posunout, že jakoby teď nás opravdu zajímají ty střední školy, protože tam se dá to udělat jako složitější a hlavně propojit ty jednotlivý obory, který se ty děti učí, protože se jako vnímáme to tak, že ty jednotlivý předměty jsou hodně rozškatulkovaný a právě konkrétně třeba u té maturity, u těch maturitních ročníků je ta šance, že tam, jak vlastně se spojuje jakoby to všechno, co se naučili, tak je to mířený vlastně na ty maturitní ročníky. Děkuju. Zase ale hovoříte o maturitních ročnících. My tedy máme tříleté učební obory, takže a o finanční gramotnosti samozřejmě vím, ta probíhá i na to, teď školíme pedagogy, ale tady jsem, nebo já jsem se domnívala, že se bude řešit otázka toho veřejného prostoru, jakým způsobem tedy zapojit právě tyhle ty žáky, protože to už nejsou děti, se kterými se skvěle pracuje na základních školách. Já jsem na té základní škole také učila, to je úplně jiná práce. Ty děti dokážete zbláznit, jsou vděčné, ale tady už je ta práce malinko jiná a
Myslím si, že čím dál tím víc se bude tím gro společnosti stávat i tihleti žáci, kteří budou absolvovat jenom v uvozovkách v těch tříletých učebních oborech. A tam mám pocit, že prostě já také ještě, tak určitě bych neříkal jenom, nám všem je jasný, že tyhle ty tříletý obory budou jako sakrát důležitý a že to je strašně podceněný a já osobně taky vnímám tak, že jako nepotřebujeme tolik gymnazistů a vysokoškoláků, je to opravdu, takže neříkal bych určitě jenom a vy máte jaký učební obory? My máme smíšené, protože jsme právě v malém regionu a u hranicích s Německem, takže učíme tam, co se dá a co mohou naši žáci využít. Takže máme od opravářů zemědělských strojů přes automechaniky až po kuchaře číšníka. Máme na to vybavené prostory, ale jak tady zaznělo, my můžeme učit jenom tolik dětí, kolik se v tom prostoru narodí. A vzniká problém. No ale tady je právě jakoby ohromná přežitost, že jakoby vlastně tyhle ty studenti, jenže jakoby je to nemusíte učit, ale oni právě jakoby ten veřejný prostor můžou vyrábět, protože vy v rámci těch technických předmětů vlastně se můžete zapojit do toho, že budete vyrábět ty prolízačky a tohle, takže to je naopak jako strašně velký potenciál, takže to není jako určitě ve váku. Já vím, ale jak? Jo, rozumíte, já cítím vákuum v tom, že ty základní školy jsou organizované, jsou propracované metodické příručky, ale tady kdo, co, jak má uchopit, proto jsme přijeli, protože jsem tedy byla ujištěna tou paní, se kterou jsem hovořila, ptala se na smysluplnost této akce, že se budou tedy i naši žáci, ale my, když chceme něco dělat, tak musíme vědět, o co se máme opřít, kam se máme podívat. My třeba víme, co bychom chtěli, ale narážíme na to, jak, s kým, kde a jakým způsobem. Já vám do toho skočím. Máme tady dvě žádosti o reakci. V pořádku. Já prosím, Alexandra Brabcová se přihlásila jako první a potom Ida Kajzerová, které by rády zareagovaly na váš dotaz. Já chci jenom velice rámcově. My si nad tímhletím hodně lámeme hlavu. Já jsem osobně autorka projektu, který se jmenoval Brána muzea otevřená. A zacházela jsem se spoustou věcí, které vás asi trápějí. A my jsme si vědomí toho, že prostě pro ty středoškolské studenty je tam významně lepší možnost zapojení v tom, že tam není od určité věkové hranice nutný ten dozor té školy. A nesvazuje nám to tolik ruce. Takže my vlastně řešíme hodně takový ten přesah, což se týká případně i ostatních, řešíme hodně ten přesah, kde bychom našli jakousi spojnici mezi zapojením středoškolských studentů a studentů učňovských oborů v té mimoškolní oblasti, kde to je vlastně na pomezí i určitého dobrovolnictví. Jedna z věcí, kterou uvažujeme, je třeba tvorba zelené mapy, která se sestaví formou dobrovolné práce. Takže tady bychom vlastně chtěli vytvářet schémata pro zapojení, která fungují, ale není to snadné, která fungují v tom propojení toho trianglu mezi vlastně jakoby školou, nějakou neziskovou organizací a těmi mladými lidmi samotnými vlastně v tom pomezí té dobrovolné práce pro společnost, která má v sobě jakýsi vzdělávací aspekt v tom, že je postavená na určitých hodnotách pro tu společnost. A myslím si, že ale tady asi by vám měl ještě někdo odpovědět z mých kolegů, projektu Kreativní demokratické školy se neúčastnily pouze žákovské kolektivy, ale i střední škola. Takže, ale další věc, které bychom se chtěli věnovat, jestliže na to najdeme nějaké prostředky, je, že vnímáme, a tady je určitá pomezní záležitost s Eduinem, vnímáme velikánský problém v tom, že české školství není interdisciplinární a nevytváří třeba ty možnosti mezi uměleckými předměty, aby vznikaly interdisciplinární přesahy. A v rámci arts managementu máme na Západočeské univerzitě teďka k tomu modul, který se jmenuje Principy tvorby,
ze kterého by měly vzniknout nějaké možnosti interdisciplinárních projektů mezioborových, mezi uměleckými předměty, jak pro základní školy, tak pro střední školy. Děkuji, Alexandře. Než se dostane mikrofon k Idě Kajzerové, tak bych ráda řekla k programu Kreativní demokratická škola Pěstuj prostor. Ten byl vyhlášen pro školy bez rozdílu od druhého stupně základní školy přes gymnázie až po střední školy. Ale to, na co jste narazila, popravdě řešíme jako problém, že my vlastně pořádně nevíme, jak střední školy zaujmout, protože jejich potřeby jsou opravdu specifické, nebo to, čím se zabývají, a ne vždycky je dokážeme zaujmout. Takže vnímám to taky jako částečný problém. Program je určitě otevřen pro jakoukoliv střední školu, se kterými, jak jste na to narazila, základní školy ano, jsou tvořivé a mají spoustu nápadů. Naopak to, co se dá dělat na střední škole se studenty, kteří už jsou starší, mnohem víc samozřejmě racionálně dokážou uvažovat nad realizovatelností různých projektů, tak ta práce je zase úplně jiná a rozhodně ne méně tvořivá než s těmi malými dětmi. Takže my bychom naopak byli velmi rádi, kdybychom dokázali zaujmout i střední školy. A to, jestli se nám to podaří, o tom si můžeme popovídat ještě spolu. Teď předávám slovo Idě Kajzerové. Já to chci tak jenom prakticky doplnit. Ta metodika, kterou jsme napsali, je použitelná určitě i pro děti, které chodí na učiliště. To, když si to přečtete tak jako se svojí praxí, když to zkombinujete, tak prostě najdete modus vivendi, jak to použít. A z té naší zkušenosti ty deváťáci, kteří jsou jednou nohou venku z té základky, tak ty opravdu do toho šli prostě svébytně, třeba ne tak hravě, ale jako nesmírně investigativně a měli prostě báječný projekty. Jo. Takže já si myslím, že když je člověk jako o rok, o dva vejš, tak ten potenciál v něm zůstává. A jako fakt si myslím, že to je jenom o nějaký technický debatě, jak třeba to KDŠ napojit na ten váš konkrétní ústav, prostě v jakém předmětu je na to prostor, jaký učitel by se toho ujal, jak by to podporovalo vedení školy, ale ta metodika je podle mě univerzálně použitelná. Děkuji, Idě. Chce se někdo k tomu ještě vyjádřit, Aleš se hlásí? No já ještě projektem, právě jakoby třeba co se týče toho našeho projektu, jak se tady jako o rok napřed, protože to právě jakoby vzniká, proto je tam ten portál, kde vlastně my počítáme s tím, že to budeme vytvářet právě spolu, podle potřeb jakoby těch jednotlivých složek. Takže to jako akorát jako neodejdete s prázdnou, protože vlastně se můžete teď jako podílet na tom, co tam vznikne. Jo, předávám slovo ještě Slivy. No, my máme opačný jakoby, pocit, je, že trh s nabídkou takovýchto aktivit, programů, které podporují občanské dovednosti, je teď spousta. Spíše možná není úplná ta přehlednost nad nimi, protože Člověk v tísni dělá Active Citizens, nadaci VIA dělá, teď jsem včera hodnotila, pomáhej, výborná, opravdu výborná aktivita, moc doporučuju na takové ty benefiční akce, ale které se můžou týkat veřejného prostoru. Byly tam takové projekty, jo, a teď to je průřezově od 7 až do 22 let nebo tak nějak. Takže jenom chci říct, že ta nabídka teď je opravdu široká. Je jí spousta, do čeho se ty školy můžou zapojit a my se snažíme se nekonkurovat, protože každý má kus, sledujeme to, co se v tom děje a všem nám jde o jednu věc, o tu podporu občanských dovedností, ale každý to řeší trošičku jiným způsobem a dohromady to dělá tu mozaiku a ta mozaika je teď aktuálně dost úplná, takže těch možností pro školy je fakt hodně. A jenom lituju školy v tom, že jsou zavalený těmito různými nabídkami, ve kterých se velmi těžko orientuje vlastně kdo, co, na co se zaměřuje a co v tom ta škola může objevit za hodnotu. Ale ta nabídka je i pro střední školy. Děkuju. Pan Fojtíček se hlásí a pak ještě jeden příspěvek, pak asi tady pan Fojtíček, pardon. Já už oslovuji a přitom ukazuji špatně. Dobrý den, byl jsem představen. Chci si zeptat, ale co si myslíte o orgánech města nebo těch vyšších, kteří mají s váma ten stejný problém, měli by mít stejný problém. Oni by tam měli být profici v té oblasti, pro kterou vy jste nadšenci. Jaký je konkrétní vztah mezi těmito dvěma skupinami lidí, konkrétně v Plzni, ale prosím vás, pakliže můžu. Děkuji. Chce se někdo ujmout odpovědi? Odborníky na Plzeň. Ida se hlásí vzadu. Já jsem přesně nepochopila, který profiky máte na mysli. Jestli byste to mohli ještě specifikovat. Vy jste řekl, jaký je vztah mezi těmito nadšenci a profiky na městě. Libovolně.
Já to můžu ještě zopakovat. To, co vy jste vzpomínala, a vy jste vzpomínala příklady té spolupráce, ovšem mimo plzeňské. Já bych se chtěl zeptat, jakékoliv třeba i u té oblasti architekta, ale konkrétně v těch vašich by mě zajímalo, jak spolupracujete s městem. Ten letošní ročník kreativní demokratické školy Pěstují prostor je celý zaměřen na Plzeň. No, já bohužel můžu ty konkrétní poznatky jako přinést jenom z toho proběhnuvšího ročníku, kde se to účastnily regionální školy a zajímají mě na tom samozřejmě odborně ty obecní rysy, kterých to nabývá. Takže ještě jednou, to školství je politizovaný, je pod tlakem politických rozhodnutí, který často nerespektují odborný proces vzdělávací, který v tom školství probíhá. A myslím si, že se to dá přenést i na tuto problematiku veřejného prostoru. A jestli se během nějakého projektu o veřejném prostoru umožní to, že se najde společná řeč, že prostě jako ta politická garnitura a dejme tomu ty odborníci, pedagogové, architektové začnou na něčem spolupracovat a vzájemně si trošku budou víc vidět do hlav, do toho, jak funguje to myšlení toho politika nebo myšlení toho pedagoga, tak to bude jenom dobře a bude to přispívat jako k té součinnosti, která podle mě je součástí toho demokratického provozu. Jo. Ale zatím český politik si vystačí s tím, že rozhoduje silově o čemkoliv a není možná jako přesto jet. No. Takže tohle to je taková prostě takovej trojský kůň jako toho jiného provozu, než je ten silovej. Já jenom do toho ještě skočím v letošním ročníku našeho projektu. Děti samozřejmě taky spolupracovaly se samosprávou a přiblíží vám to i při odpoledních prezentacích. A předám slovo ještě tam paní v červeném, která se hlásila. Já bych možná ještě maličko doplnil k tomu předchozímu dotazu. Tam vlastně jak Plzeň 2015, tak Centrum pro komunitní práci, tak se snaží svou širokou škálou programů, nejenom kreativní demokratická škola, tak se snaží jakoby vytvořit ten vztah škol, veřejnosti, samosprávy, odborníků a podobně. Takže, jak vidíte, jmenuje se to kreativní demokratická škola Pěstuj prostor. Vedle toho běží program Pěstuj prostor, kde zase vznikají podněty a nápady od občanů Plzně nebo i dalších lidí, kterým Plzeň leží na srdci. Město je do toho nějakým způsobem zapojený, třeba přesto, že jakoby polovinu porotců tvoří zástupci města, že se s nimi bude pokračovat dál na těch projektech, aby se ty projekty zrealizovaly. Stejně tak kreativní demokratická škola tak je postavená na podobném principu. Máme tady jednoho porotce kreativní demokratické školy, který je plzeňský zastupitel. Nevím, jestli k tomu chce něco dodat. Michal Vozubla, dobrý den. Jsem mě trošku zaskočil. Já jsem přijal to pozvání, protože ten projekt mě na první pohled jako zaujal. Ale tady je potřeba říct, že já jsem zastupitelem opozičním. A to, když se podíváme na Plzeň a Plzeň vlastně tímhle trpí, jako, nebo je to jak v něčem nevýhodné, tak teda výhodné, tak v zásadně nevýhodné v tom, že tady se promítá víc ta velká, v uvozovkách velká politika, protože jsou ostré hranice mezi jaksi koaličním vládnutím a opozicí a samozřejmě je to mnohem složitější než na menším městě, kde to zastupitelstvo pracuje prostě třeba na problémech napříč, kdežto tady se velice často vytvoří ostrá hranice, že my vládneme a vy de facto máte nás tak maximálně právo nějakým způsobem kritizovat, ale moc vás do těch rozhodovacích procesů nepouštíme. Právě proto jsem rád přijal nabídku vlastně se podívat na to, jakým způsobem se to v současné době řeší vlastně i na úrovni škol, jaké mají školy nápady a tak dále. A myslím si, že tam se to ukazuje na některých těch projektech a určitě to uvidíme v těch prezentacích, že přece jenom město má aspoň ty městské obvody a ty by měly být platformou jaksi bližší těm školám ještě, protože ty rozhodují o té lokalitě, o těch věcech, které jsou jaksi v bezprostředním okolí třeba právě těch škol nebo mateřských škol a dalšího veřejného prostoru, tak tam jsem viděl, že nějaké náznaky spolupráce tam jsou. Otázka, jak hluboké a jestli to v těch politicích, kteří se toho účastnili, něco zanechá. Takže proto já jsem přijal tuto nabídku. Zároveň u mě se to ještě kříží s tím, že já jsem nějakou dobu byl na pedagogické dráze a doufám, že se k ní zase brzo vrátím. Tak proto jsem se do toho pustil. Takže myslím si, že v Plzni je ten jaksi zásadní problém na to, že ta celoměstská politika je velice vyhraněná
A myslím si, že na menších obcích je tenhle ten proces participace těch škol a studentů a tak dále mnohem jednodušší než je v Plzni. Děkuju a teď už paní v červeném. Já jsem Jana Šlajzová ze sportovního gymnázia, to je víceleté gymnázium. A já mám spíš takový praktický dotaz, ani ne na hosty nebo zástupce těch jednotlivých projektů, ale na své kolegy a učitele z jiných škol, protože u nás to nadšení, co bychom chtěli změnit, jako jak teda já se svou kolegyní a jak naši žáci, tak to bylo velké, ale kdy jste to dělali, ty projekty? Mně není jasné, jako kdy, v jakých hodinách, protože my máme výhodu v tom, že učíme výtvarnou výchovu a hudební výchovu, čili ta dotace těch hodin je větší než jiných a jak to je takový ten trend, tak ty hodiny nejsou asi až tak důležité jako zeměpis, čeština a matika. Ale mně není potom jasné, protože, jak říkám, to nadšení bylo obrovské, ale potom byl strašný problém, kdy to s těmi dětmi jako dotáhnout do konce, protože jsme pracovali na třech projektech, nakonec bylo trošku těžké vybrat ten nejlepší, ale tak jsme zvolili ten tým, který byl asi nejnadšenější, ale uvolňovali jsme ty naše hodiny. My nejsme asi schopné prostě dělat s nimi odpoledne, protože mají jiné zájmy a i děti asi nedovedeme tak možná natchnout, nevím, jestli to je naše chyba, ale není mi jasný prostě, jak to děláte vy, takže spíš otázka na učitele. Tak to byl praktický dotaz na učitele, kteří byli zapojeni do programu Kreativní demokratická škola Pěstuj prostor, já to jenom uvedu na pravou míru a nechám prostor pro jednu odpověď, pak už bohužel budu muset diskuzi ukončit, moc mě to mrzí, ale už na vás i vidím, že jste asi hladoví a že budete potřebovat trošku pauzu. Tak kdo chce zareagovat z učitelů, kteří byli zapojeni do programu? Jestli někdo? Já můžu. Tak pan Herman. Dobrý den, já se jmenuji Herman, jsem z Masarykovy základní školy tady z Plzně, což jsme skoro sousedé. My jsme, zaplať pánbu, využili možnosti s některými kolegy, takže jsme, jak říkáte, zapojili jsme výtvarkáře, zapojili jsme dílny, zapojili jsme hlavně výchovní předměty, to znamená třeba občanskou výchovu a výchovu ke zdraví, kterou my máme. A já si myslím, že sice jsme museli vypustit některá témata, která máme v nějakém plánu, ale to, že ty děti dělali na tom projektu, jim dalo podstatně mnohem víc, než nějaké jako rétorování v hodinách. Jo. Takže a druhá věc, ještě potom třeba ty děti chodili ráno, takže přišli třeba na sedmou a dělali, tady jak vidíte, ty 3D modely, tak na tom dělali, chodili odpoledne nakupovat věci a pracovali. Bylo v období 3 neděle, kdy když jste přišla do 9. třídy, tak kdy o přestávkách ty děti dělají lecos, tak teď seděli skupiny a lepili. Měli akorát zapatlaný prsty od lepidla a lepili ty 3D modely každou přestávku. Prostě zazvonilo a oni si sedli a začali jako pracovat. Takže to bylo úžasné je sledovat, to jsme je sami nepoznávali. Takže jestli vám to takhle stačí. Já mám ještě nějaký, můžu. Já teda naštěstí v rodině mám ředitelku gymnázia a tam tenhle problém vyřešili tak, že vlastně si sestavili ten výukový program tak, že jim zbyde jeden týden volný. A vlastně je to volný, říkají tomu, jak tomu říkají, odborný týden a vlastně na ten týden jsou pozvaní hosti jako z různých oborů a vlastně ty studenti, je to taková řada workshopů. Takže vlastně během tady toho týdne je tam prostor pro tyhle ty odborné jakoby věci. Já vidím, že to vzbudilo úsměv na tvářích některých učitelů, že by u nich na škole bylo něco takového možného. Já vám moc děkuju. Tohle na ten příspěvek bych ráda zareagovala tím, pokud při realizaci programu vás napadl jakýkoliv problém, třeba takový, že jste nevěděli, kdy program realizovat a neměli jste na ní dostatek času, určitě nám to dejte vědět, abychom před příštím ročníkem mohli s těmihle věcmi počítat a dali například na program více času, anebo lépe instruovali učitele nebo spolupracovali se školama a dohodli se na tom, jakým způsobem bude program realizovaný. Takže děkuji za podnět. Děkuji vám moc všem za účast v diskuzi a za to, že jste vyslechli příspěvky. Přispěvatelům děkuji za jejich odborné prezentace. A ještě chtěla říct krátkou technickou připomínku Alexandra Brabcová. Já bych vás jenom chtěla poprosit, my vás nějak taky obešleme právě kvůli té spolupráci se školami. Sídlem sekce participace je Sedláčková ulice 16, kde máme svůj 26A. 26,
A kde mám nad Českou obchodní bankou, kde máme svůj prostor a my bychom právě s vámi rádi do budoucna spolupracovali víc jakoby na formování té, nejenom tohoto projektu. Takže jsem vás chtěla poprosit, abyste si udělali eventuálně čas potom někdy v průběhu jara a setkali se s námi, alespoň někteří z vás i k tomu, abychom si o tom měli možnost víc popovídat. Děkuju a přeju vám dobrou chuť. Tak děkujeme, to je prozatím všechno.